pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, já vás zdravím všechny, kdo právě teď posloucháte tady na svobodném vysílači pořád u Klábosnice, a ne co týden dal, co týden vzal. Už se mi připojil Vítek a bohužel Vítku. Ano, říct, jsme tady. Čau Petře, zdravím tě. Ahoj, tak já myslím, že mě neslyšíš, já jsem na tebe volal a přitom jsme byli ve vysílání, tak doufám, že to bylo všechno cajk. Tak já jsi mě neslyšel. Jestli to bylo během písničky, tak jsem tě neslyšel. Tak jsi mě neslyšel, tak ne. Musím říct Pavlovi, aby mi to tady trošku jinak přenastavil. Dobrý, čas je neúprosný, jste připojeni, já vám dávám prostor, vítám vás oba v tom dnešním pořadu a je to vaše. VK taky, ahoj, vítej. No ahoj Vítku, ahoj Petře, já se omlouvám, opravdu dneska jsem nestíhal, protože je to zase blázinec, všechno, to dušičky se zítra, takže musíme rychle na to skočit, aby jsme všechno stihli, všechny témata, takže já vás všichni zdravím a hned se pustíme do prvního tématu. My pojedeme ještě, bychom měli upřesnit informaci, pojedeme non-stop, protože začínáme od 7:30, to znamená pojedeme non-stop, dohodli jsme se do 9 hodin a potom dáme teprve pauzu, takže písnička v 8 nebude, bude až v 9 hodin, takže tak jenom. A ještě jsem se tě chtěl VK zeptat předtím, než začneme první téma. Zaznamenali jsme výpadek Ironetu zhruba na 10 minut od 19.05 do 19.15, tak zhruba, tak jestli nedošlo k nějakému přetížení u vás. Potom to už se začalo fungovat, vyzkoušel to na 3 strojích a na 3 počítačích to nefungovalo po dobu 10 minut asi zhruba. Tak jestli máš nějaké informace nebo... No máme informace, no samozřejmě, tak jsou útoky na náš server, tak to řešíme i s datacentrem. Oni nám nabídli nějaké řešení, jak to vyřešit. To je zase otázka zase peněz a to je to, jasně, jak to prostě řešit. Zkrátka útoky jsou nejenom na svobodný vysílač, ty jsou i na nás a tak snažíme se to nějak řešit, ale tak jako když to vypadne, tak chvilku prostě počkejte a ono to potom zase naskočí a kdyby to bylo dlouhodobější, tak jako administrátor to začne hned řešit, takže no. Prostě to se stává. A hlavně se to stává teda jako v podvečer, jako jo, v hodinách, protože to je spousta lidí jako jde z práce a jdou si číst a teď do toho ještě prostě různí, kteří v uvozovkách takzvaně chtějí nějak prostě něco si dokazovat, ale to je jedno, pustíme se. Jasně. Tak. Česká republika v roce 2018 v tichosti přijala 47 krimigrantů ze Sýrie, z Iránu, Iráku a Afghánistánu a udělila jim azylové statusy. Tak,
Výbušnou informaci práskla na vládu Andreje Babiše na České televizi lidovecká europoslankyně Michaela Šojdrová. Není prý pravda, že Česká republika nezdílí migrační zátěž. Evropský soudní dvůr prý odsoudil Českou republiku za nepřijímání k imigrantů nespravedlivě, protože Česko prý k imigranty přijímá trvale a uděluje jim azylové statusy průběžně. Azyly se podle Hamáčka zpřísní, ale strpěnci zůstanou v České republice jenom dočasně, než bude bezpečný jejich návrat. Návrat ale kam, když nemají pasy a známou zemi původu. A k tomu se váže další informace od minulého pátku, protože po Česku se pohybuje 40-letý krimigrant z Afghánistánu, který se vydává za 16-letého nezletilce a policie po něm od minulého pátku usilovně pátrá. Nikdo nechce sdělit důvod, proč je v hledání, ale není prý nebezpečný. Nikdo nechce sdělit, jak se dostal na území České republiky. Policie pouze žádá veřejnost o spolupráci s jeho hledáním. Přesně to též probíhá v Německu od roku 2015 a všichni se tomu smáli, jak jsou Němci hloupí. Ta situace probíhá od minulého pátku. Máš už VK třeba nějaké informace, že by bylo v tomto pátrání učiněný nějaký pokrok a nebo všechno uvízlo takzvaně na mrtvém bodě a věc utichne a půjde do vytracena i v souvislosti s touto informací, kterou jsme se čerstvě dozvěděli o krimigrantech, kteří byli přijatí do České republiky v roce 2018? No je to právě ten problém, o kterým my hovoříme velmi často, že jsou vlastně dvě tváře politiky. Jedna politika je ta oficiální, která je určená pro koncového politického zákazníka, to znamená pro voliče, to znamená nepřijímáme migranty, jsme proti migrantům, ani jednoho migranta a tak dále a tak dále. A potom je ta neveřejná část, ta odvrácená nebo skrytá tvář politiky a to je průběžné přijímání migrantů. Můžeme se bavit o objemech, to znamená, to není tak, jako že by prostě někdo šířil nějaké poplašné zprávy a říkal, že Česká republika je zaplavená stovkami tisíc migrantů. To je samozřejmě nesmysl, to není pravda. Ale Česká republika přijímá průběžně stovky migrantů každý rok. No, a co to znamená? No, je to symbolika. To je jednoznačné. Česká republika, kdyby chtěla, nepřijme žádného migranta. Přijímá tedy symbolicky stovky migrantů, to znamená, dělá úplně to samé, co dělá Slovenská republika. My se k tomu dostaneme. Slovensko nečelilo té žalobě Evropského soudního dvora, čelila pouze Česká republika, Polsko a Maďarsko za nepřijímání migrantů a za nezdílení takzvané migrační zátěže, protože Slovensko otevřeně, dobrovolně sklonilo tedy hlavu, sklonilo záda a uvolilo se, že bude tedy se na té oficiální migrační zátěži podílet několika stovkami, já teď si nepamatuju to přesné číslo, kolik těch migrantů slovenská vláda přijala, ale zkrátka v rámci stovek. No a to, co dělá Česká republika skrytě, to je v podstatě úplně to samé, to znamená, Česká republika také jako Slovensko přijímá v řádech stovek nelegální migranty, to je důležité. No a čemu došlo právě včera? Když se vrátíme tedy ještě do minulého týdne, tak to je ten článek z konce minulého týdne, že policie se snaží dopátrat jednoho zjevně azylanta, to znamená, tam bylo uvedeno, že měl azyl a že má trvalý pobyt v Praze a že zkrátka policie ho nějakým způsobem takzvaně zahájila a že ho schání, protože se ukázalo, že zřejmě získal azyl na nějaké podivné zvláštní doklady, ve kterých je uvedeno, že je mu 16 let a přitom ve skutečnosti vypadá na let 40 minimálně. To bylo vlastně uvedeno v tom článku na iDnes. A jakým způsobem vlastně se my na to můžeme dívat? No je to úplně stejné jako tady v Německu. To znamená, přijde nějaký migrant a ten proces je nastavený tak, že nikdo se neptá. Nikdo se neptá, nikdo nespochybňuje, on přijde, on má nějaký papír, on tam má napsáno, že je mu 16 let, oni se na něho podívají, no, oni vypadají různě, řekne se, jako ti Arabové, tu morfologii, řekněme nějaké takové ty, jestli on je hodně vyspělý, nebo takhle, jestli může mu být 16, nemůže. Oni to neposuzují, zkrátka mu dají azyl a on se vydává za nezletilého, to znamená za nějakého 16-letého azylanta.
No a já mám takovou teorii, že asi vím, k čemu mohlo dojít, ale nemám to nikde ověřené, to je pouze můj dohad, proč nebo co se stalo v případě tohoto 16-letého nebo údajně 16-letého migranta, kterého teď policie vlastně schání po České republice. On dostal azyl na vlastně status jakéhosi 16-letého kluka od někud z Afghánistánu a on zřejmě někde, předpokládám v Praze, spáchal nějaký dopravní přestupek nebo někde něco prostě takzvaně se dostal do řešení a byl třeba, já nevím, nějakým způsobem dokladován nebo legitimován městskou policií, anebo třeba i státní policií, pokud to byl nějaký dopravní přestupek v autě. A policistům, ať už to tedy byli měšťáci, anebo státní, tak asi přišlo divné, za jaký zvláštní podivný doklad on jim předložil, že před nimi za tím volantem nesedí zjevně od pohledu 40-letý chlap, ale podle papíru, který má oficiálně vystavené od ministerstva vnitra, se jedná o 16-letého azylanta. No a protože ti policisté v terénu nemají informace o těchto migračních procesech, že nad čím se musí přivřít oko, co se jako nemá sledovat, co jako posunout, co neposunout, oni o tom neví. Takže oni ho zahájili, podle mého názoru. To znamená, začali zjišťovat jeho skutečnou identitu. No a dostalo se to kam? No samozřejmě na vnitro, kde zjistili, aha, je průser, někdo pochybil zjevně, někdo vydal azyl úplně člověku, který se vydává za nějakého mladšího. To znamená, musíme to honem rychle, musíme to nějak přikrýt, musíme to nějak honem rychle vyžehlit a proto ho začali hledat a toto vnitro ho skání a všichni ho skání, protože samozřejmě vůbec nejde o toho migranta. Jde o ten problém udělování azylu. To znamená, aby se z toho takzvaně neudělal skandál a velký průser, aby se to neprovalilo, jakým způsobem jsou migranti schvalováni a vůbec nikdo ani nekontroluje, jaký mají věk. Chápete? Chápete, jaký je to průser, když se na tady to přijde, že někdo udělí oficiálně Afgánci azyl a vůbec neprověří dokonce ani takovou zjevnou věc, jako je jeho věk, že dají člověku, který zjevně vypadá na 40, dají papíry na 16-letého, navíc nezletilého kluka, oficiálně. Víte, jak se to dá přeložit? Jako neskutečný bordel na vnitru, ale neskutečný bordel. No a kdo by za to zodpovídal, ale nesl zodpovědnost? No samozřejmě šéf takového bordelu. To je přece logické. No mluvíme samozřejmě o ministrovi vnitra, panu Hamáčkovi. Takže je jasné, třeba o takzvaně najít a pořešit, když už ho teda zahájili a zjevně ho ještě ani nenašli. Nevím, pokud měl všech 10 pohromadě a měl smysly pohromadě ten Afgánec, tak si dovedu představit, že když ho zahájili třeba ti měšťáci někde v Praze, takže mu to došlo, že to praskne, a možná vzal nohy na ramena a už teď je tady v Německu. Jo. Třeba. Já nevím. Já mu spekuluju. Takže je to možné. No ale jakou to má souvislost? Má to souvislost právě s tím, co proběhlo včera. To je ten poslední článek na Aeronet. Michaela Šojdrová, europoslankyně za KDU-ČSL, včera na České televizi v pořadu Události komentáře odpálila a práskla na vládu Andreje Babiše neuvěřitelnou informaci. Neuvěřitelnou. Nevím, jestli si uvědomila, co udělala, ale ona naplná ústa přiznala, že Česká republika, respektive vláda, skrze samozřejmě ministerstvo vnitra, přijalo v roce 2018 47, zdůrazňuji, ona sama uvedla, nelegálních migrantů, které vláda uvedla do statusu nebo do pozice takzvaných žadatelů o azyl a 47 z nich udělila azyly a dalším 117, kteří na ty azyly zjevně nedosáhli, tak udělila jiné ochranné statusy, takzvané mezinárodní doplňkové ochrany, což je v podstatě status strpěnců, ale trochu s jiným názvem.
To znamená, že jenom za minulý rok Česká republika přijala 117 a plus tedy těch 47 oficiálních migrantů, plus tedy, když započteme těch 12 původně avizovaných z roku 2015, tak už to máte prakticky skoro 200 migrantů, které oficiálně, nelegálních migrantů, které oficiálně Česká republika přijala, aniž by se to veřejnost až do včerejšího večera dozvěděla. To znamená, výsledek tvrzení politiků, jak české vlády a všech těch okolo, že nikdo nepřijímá migranty, je lživá. Česká republika přijímá migranty nelegální, zdůrazňuji, nelegální, odkazuji se na výrok paní europoslankyně, která řekla, že a právě to byli ti nelegální migranti, kterým vláda v roce 2018 přidělila a udělila azylové statusy. Takže někdo řekne, že Slovensko ze skupiny V4, že dostalo strach a že začalo přijímat migranty, aby na Slovensko nebyla podána žaloba, stejně jako bylo podáno, nebo byla podána žaloba na Maďarsko, na Polsko, na Česko, tak to přece nemá žádný vůbec význam, protože jak teď vidíte, jak jsme mohli slyšet z úst paní europoslankyně, tak Česká republika přijímá migranty naprosto normálně, trvale, nelegální migranty a ona přímo specifikovala odkud, z Iránu, z Iráku, ze Sýrie, z Afghánistánu a zjevně i z dalších zemí, lebo, protože ona to říkala jako takovým tím způsobem, že že ten výčet jako není úplný, takhle mi to připadalo, jako že říkala, že není úplný ten výčet. Takže, no a tím je to jakoby dané, jak já říkám s oblibou, někteří lidé to jako tak se jim to nelíbí, tohleto přísloví, nebo tady ta průpovídka, ale ano, to je potvrzení toho, když máte nějaký fakt, který není třeba zdůvodňovat dále, to znamená, máte nějaký axiom, tak axiomatické statusy a teze se dále nezdůvodňují. To znamená, to je matematická teze. Axiomatická teze je tedy a tím je to dané. To znamená, jestliže něco se dále nezdůvodňuje v matematice, tak tím je to dané. Proto já bych rád upozornil, že to je taková ta průpovídka, kterou já používám, je odvozená právě z matematiky, protože já rád používám matematické formule na politické procesy, protože jsou přímo od matematiky odvozené. Všechny procesy vycházejí z matematiky. Takže to je jako jenom ukázka toho, že některé věci už není potřeba dále zdůvodňovat a odkazovat, protože jsou dané z politických kroků, které mají objektivní charakter. To znamená, Česká republika přijímá migranty a můžeme se jenom bavit o těch takzvaně objemech. To znamená, můžeme říct, anebo někdo může říct, to nejsou tisíce migrantů nebo desetitisíce migrantů, těch nelegálních, těch takzvaně přeskopečkových, kteří přicházejí nelegálně, tak to jsou stovky. No a jestli někdo si říká, že je to málo, nebo je to moc, nebo je to tak akorát, to je už jakoby až ten druhý krok toho Overtonovského stupně. To znamená, to Overtonovské okno se posune od toho nemyslitelného, to znamená z té nemyslitelné pozice, do pozice diskutovatelné. Takže už to vidíte teď. To znamená, už to není o tom, že kategoricky nepřijmeme ani jednoho migranta, ale diskuze se posouvá do pozice diskutovatelnosti o objemech a odpovídajícím objemu migrantů. To znamená, je odpovídající, aby 10milionová země přijala stovky migrantů za rok, nebo by měla více, nebo méně. To znamená, to Overtonovské okno se nám posunulo od nemyslitelného k diskutovatelnému. A v té pozici momentálně se nacházíme. Nicméně evidentně je vidět, že vláda Andreje Babiše i Jan Hamáček, všichni ostatní se snaží stále tvářit, že jsou v té pozici toho okna v té první fázi, to znamená naprosto nemyslitel.
Ale ono to v té fázi už dávno není. Pouze voliči těchto stran vládních si to mají myslet. To je to chucpe. To znamená ta nehorázná drzost. Ušitá před voliči nebo na voliče. To znamená, že ano, Slovensko to dělá takzvaně oficiálně, přijímá migranty v řádech stovek oficiálně a díky tomu se nedočkalo žaloby na sebe. Česká republika dělá to též, přijímá stovky migrantů nelegálních každý rok, ale přišla na něj žaloba. No a teď někdo si může říct, no, to je nějaké divné. Takže oni to přece v Bruselu a v Berlíně musí vědět. To je naprosto logické, to není tajné. To znamená, oni vědí, Česká republika, stejně jako Slovenská republika, přijímá nelegální migranty. Ale na Česko přijde žaloba a na Slovensko ne. Jaký je mezi nimi rozdíl? To je taková ta kontrolní otázka. No, ten rozdíl je v étosu. To znamená, že Bruselu, potažmo Berlínu, to je důležitější, ale mluvíme o Evropské unii jako o Bruselu, jim nejde o to, kolik migrantů i těch nelegálních, těch tvrdě, brutálně nelegálních, kolik přijme a v azylovém procesu udělí azyly, kolika migrantům Česká republika, když to je houby platné, protože to Česká republika dělá v utajení, v tichosti a aby se to nedozvěděli čeští občané a voliči. A to jim vadí. Protože to znamená, že česká vláda nechce ohnout hřbet před, řekněme, těmi procesy nasunování Arabů a nasunování obecně migrantů do Evropy, to znamená před takzvanou eurošlechtu. No, Praha se nechce ohnout veřejně. Ona se ohýbá tím, že přijímá v utajení a v tichosti migranty v počtech desítek a stovek, tak tím ohýbá ta záda. Ale Bruselu, Berlínu to nestačí. To znamená, stejně přišla žaloba od Evropského soudního dvora. Takže jim jde o to, aby oficiálně česká vláda přijímala redistribuované migranty. To znamená, aby přišel, aby byl vyslán ten étos, že česká vláda se sklonila před eurošlechtu. Jako se sklonili oficiálně Slováci, tedy slovenská vláda, aby byl přesnější. To znamená oficiál. No a já to vlastně vysvětluju v tom článku, že to je úplně ten samý proces, který probíhal na konci středověku v dobách feudalismu. Tehdy se byl společenský systém byl nastavený tak, že vlastně veškeré majetky, veškeré pozemky, to bylo dávno ještě před pozemkovými reformami potom 19. století a po František Josef první a všechny ty procesy byly až poslední, tedy až pozdější. Ale tehdy veškeré majetky a pozemky vlastnila šlechta. No ale ta se řídila systémem rozděluj a panuj. To znamená, šlechta neobhospodařovala své pozemky sama jenom svým jménem. Takže pozemky rozdělovala takzvaným pánům, lením pánům. To znamená, to byly většinou nižší stavy šlechticů a nebo baroni jenom. A dostali v podstatě pozemek, který spravovali, to znamená jakoby do pronájmu, ale museli odvádět za tyto pozemky, za takzvané léno, museli odvádět platby a ty měly formu takzvaných hrou, zlatých hrou. No, v podstatě ono to nebylo ani ze zlata, později se používalo jenom stříbro, ale de facto to byla platba. A tu platbu, ta se platila ročně, a vozila se šlechtě na zámek. A normálně to mohl dělat šafář, nebo to znamená to správce
té hlavní nemovitosti lenního pána, mohl tedy tu platbu odvést šlechtě na zámek, jenže to nebylo, až na výjimky, nebylo dovoleno. Jednou za rok musel ten lenní pán s tou platbou, s tím rounem přijít k šlechtě, pokleknout a tu platbu před zraky všech těch hostů v tom sále předat. A to byl ten étos. Aby všichni viděli, že ten, kdo vládne, to je ten šlechtic. A všichni ostatní ti lenní pánové jsou mu povinováni a jsou mu podřízeni. Ano, ta platba byla důležitá. Ale bez toho étosu, bez toho signálu, toho pokleknutí v tom sále, to nemělo význam. To byla vzpoura. To byla drzost, když lenní pán odmítl před šlechtou pokleknout s tou platbou. Tak platba mohla být poslána normálně, mohla být přijata, ale ne, to by nebylo celé, protože samotná ta platba byla jenom polovinou toho úkonu. Tou druhou polovinou byla ta povinnost toho lenního pána přijít a poklonit se. To znamená vyjádřit úctu, vyjádřit respekt vůči šlechtě. No a tenhle ten systém dnes zůstal zachován. Ten se nezměnil. Proto to vidíte na vlastní oči. Slovensko jako jediné přišlo, poklonilo se a přijalo těch svých několik stovek migrantů a je klid. Nic se nestalo, žádná žaloba na Slovensko nepřišla. Česká republika to neudělala, poslala jenom na zámek tu platbu, to rouno, poslala, ale odmítla přijít, obrazně řečeno. Odmítla se poklonit, jinými slovy, Česká republika odmítla ty imigranty, těch několik stovek, přijmout oficiálně. Místo toho to dělala utajeně a dělá utajeně. Aby takzvaně nespadla v očích svých vlastních nevolníků. Rovná se voličů. Protože ten lenní pán je pod šlechtou, ale pod lenním pánem jsou nevolníci. To znamená, to jsou ti zase podléhají lennímu pánovi. To znamená, že Andrej Babiš by před leníky, nebo řekněme před těmi nevolníky, tak důležité nevolníky, by vypadal jako lokaj, jako sluha, jako úslužník, jako poddaný vůči šlechtě. V té Bruselu nebo v té berlínské šlechtě, nebo eurošlechtě, říkejme radši. Takto by to vypadalo. To znamená, a stejně tak Poláci, kteří také to odmítají takzvaně dělat veřejně, no a o Maďarsku už vůbec ani nemusíme mluvit. Tam také unikly informace, že to jistě si pamatuješ, Vítku, o tom jsme dokonce hovořili, že i Maďarsko přijalo migranty. Ano, tam je to v řádu tisíců dokonce. Ano, tam je to dokonce v řádech tisíců dokonce. Takže to vidíte, chápete? A tím je to jako znovu, se k tomu dostávám, tím je to znovu dané. Protože jak Česká republika, tak Polsko, a tak dokonce i to srdnaté, heroické Maďarsko přijímají nelegálně migranty naprosto natvrdo. Pouze to neřeknou svým voličům. A je splněno z hlediska kvot, je splněno. Ale ono to Berlínu nestačí. A proto na tyto tři země byla podána žaloba. Protože ty tři země to dělají utajeně a nechtějí to dělat oficiálně. Jinými slovy, nechtějí přijít na ten zámek a tam se s těmi rouny poklonit. Nechtějí tam přinést ty migranty, ta čísla a říct, tady jsou naše čísla, tady jsou čísla přerozdělených migrantů, které jsme přijali za tento a tento rok,
tady je máte a tady se vám kladí. To znamená, takhle, kdyby to udělali ty tři země, tak by žádné žaloby nikdy nepřišly. To znamená, eurošlechta, pozor, nic se nezměnilo v středověku. To znamená, procesy řízení se pouze změnily se kapátky. Už to není ten, který sedí na nějakém prostě bohatě zdobeném křesle a teď má okolo sebe všechny ty své pobočníky a je to někde na nějakém hradě nebo nějakém bohatém zámku. Dneska to má jinou formu, jsou to úředníčci, ale jejich moc a šlechtické maniéry zůstaly úplně stejné. To znamená, vy přijímáte migranty? No dobře, no a co? A jak to, že jste se nepoklonili? Jak to, že přijímáte potají jako čerti, jako zloději v noci, po nocích přijímáte migranty? Aby vaši voliči, vy se stydíte před vlastními voliči? Vy se nechcete k těm migrantům hlásit? Že jo? Pane Babiši, takhle řeknou Brusel. Vy se bojíte, že byste ztratil tvář před vlastními voliči, kdybyste se přiznal veřejně k tomu, že přijímáte, že přerozdělujete migranty. Vám to vadí. No ale nám to vadí ještě víc. My vám neuznáme ty vaše stovky přijatých migrantů. To se nepočítá, pane Babiši. Vy je musíte přijímat na základě našeho pokynu. Na základě našeho rozhodnutí. A vy se k tomu rozhodnutí musíte připojit. Vy musíte říct, že Česká republika je přijímá oficiálně tím, že přijímá redistribuované migranty. To znamená ten symbol, aby byl vyslaný. No a o tom to celé je, že tyhle ty tři země to udělat nechtějí. A někdo teď si řekne proč. Z jakého důvodu tyto tři země jakoby se staví na odpor eurošlechtě, na odpor, řekněme, sionistickému Bruselu. Z jakého důvodu? No dámy a pánové, protože za těmito třemi zeměmi, no o Slovensku to zatím teď jako vynecháme, tam probíhají teď velmi silné izraelské procesy, kde už takzvaně můžeme říct, že je hotovo, ale tyto tři země jsou na straně Spojených států. Polsko, Česká republika, Maďarsko. Jejich zahraniční politika těchto třech zemí je tak silně spojená s americkými neokony, že tyto tři země si můžou dovolit odporovat Bruselu a bruselské eurošlechtě. Jenom díky spojenectví s americkými neokony. S jejich silou, s jejich mocí. No a někdo by teď řekl, no jo, tak Američani mají armádu a Američané jsou silní a tohleto, tak Němci, že jo, Berlín, Říšské kancelářství, já říkám, si nedovolí jakoby úplně tak jít jako proti tady těm třem zemím, protože mají za sebou za zády velkého hocha, americkou armádu, americké neoko. Takže to jakoby prochází v nějaké fázi, v nějaké chvíli, nebo do nějaké chvíli. Jenže to není úplně přesné. Ano, Američané jsou tou silou, která drží ten projekt takzvaného Trojmoří v Evropě, to znamená bloku mezi Novou Evropou pod vedením Německa a jako přívěsek je tam Francie a na druhé straně je Ruska, ale za tím blokem se něco skrývá. Když řekneme američní neokoni, co? Tak se na ně podíváme a podíváme se na procesy takzvaných amerických neokon. Kde ty procesy takzvaně se originují, kde mají původ. A my začneme se dívat na amerického prezidenta a najednou vidíme, že on všechny kroky, které dělá, tak v konečném důsledku dělá ve prospěch někoho úplně jiné. Nikoli ve prospěch Spojených států, ale ve prospěch Izraele. A teď skok do Evropy. Česká republika, prezident. Jaké má nastavené hodnoty? Na Twitteru
mluvčího prezidenta republiky, jaký obrázek je už přes půl roku nahoře na Twitteru pana Ovčáčka. Je tam Benjamin Netanyahu při jednání s Milošem Zemanem, to znamená ochrana Izraele. Miloš Zeman je držitelem okultního statusu, který dostal od Ronalda Lodra, šéfa amerického židovského kongresu. Miloš Zeman má status ochránce světla. To je okultní status. Ochránce světla. Druhý status je strážce brány, to je Donald Trump. A třetí status Vladimir Putin, a to je ten, který drží kopí osudu. To jsou kabalistické symboly, které propojují v podstatě Donalda Trumpa, Pražský hrad a Moskevský Kreml. To je ta úsečná linka, ta, která je spojuje. A my, když se díváme na pozici Prahy, na pozici Varšavy, na pozici Budapešti, tak vytvářejí trojúhelník, opět, který má poněkud, dalo by se říct, okultní význam. I ty úhly mají velice jasné významy a výrazy, když si uděláte na mapě spojnici. Tak vidíte, že tyhle ty systémy jako kdyby vyjadřovaly nějaké souručenství, a to souručenství není navázáno na americké neokony. To znamená, to je taková ta povrchní slupka, aby to jako vypadalo takové jako krycí mechanismus, ale ve skutečnosti je to propojené skrze ochranu Jeruzaléma, Židů a Izraele. To znamená, že tyto tři země, které jsou jakoby v Evropě, na které byly podány žaloby, tak jsou pod kontrolou izraelských procesů řízení. To znamená Izraele. A to samé platí o americkém prezidentovi a to samé platí o ruském prezidentovi. To znamená, Chasidé kontrolují procesy v Bílém domě, kontrolují v Kremlu, kontrolují v Praze, kontrolují ve Varšavě a kontrolují v Budapešti. A ne každému se to líbí samozřejmě. Proto jsou rozbroje ve vládě a řekněme v procesech řízení v Polsku. Proto jsou i takové demonstrace a rozbroje v Budapešti a procesy, které jdou proti Orbánovi. Proto jsou rozbroje v Praze proti Babišovi už dlouhodobě. No a proto začal i proces impeachmentu včera proti Donaldu Trumpovi. K tomu se ještě dostaneme. No a proto samozřejmě probíhají i procesy různých demonstrací a různých Navalných a dalších, kteří se snaží destabilizovat situaci v Rusku, v Kremlu, nebo okolo Kremlu. Takže ten systém je v podstatě nastavený způsobem, že tyto tři země v Evropě si mohou dovolit nejít na ten zámek a nesklonit hlavu před tou eurošlechtou, která je složená ze sionistů. Protože tito lení pánové, kteří si to dovolí, mají za sebou, za svými zády ochranu židů, chasidů, Chabadu Lubavič. A to je jiná liga. To je jiná třída. Takže je to válka mezi Židy a Židy. Mezi sionisty a mezi chasidy. Znovu. I v tomto pojetí. I v tomto pohledu. Tak jednoduché je to. To znamená, že přišla žaloba od sionistů na země, které jsou pod momentálně chasidskou kuratelou. Je to nepřátelský signál, který je vyslaný. No a to Slovensko, které se takzvaně vyčlenilo, takzvaně se vysunulo, no tak ten proces je jenom zdánlivě vysunutý, protože nová prezidentka z Pezinku byla zvolená díky spolupráci s osobním přítelem Benjamina Netanyahua, Sharonem Avivem, který
vlastně jí dělal volební kampaň na Slovensku, tak ona je de facto kandidátkou Izraele, dosazená do nejvyšší ústavní funkce na Slovensku. To znamená, ty procesy tam jdou proizraelským způsobem. I když tam nejsou úplně tak ukotvené, jak oni by si představovali, protože tam velkou sílu mají sionisté, Evropa, která byla ještě za vlády předchozího premiéra Roberta Fica, která získala velkou a silnou pozici na Slovensku. Sionisté získali obrovskou pozici. A po změně vlastně vedení, řekněme, po té kauze s tím zavražděným novinářem a jeho přítelkyní minulý rok, to byla samozřejmě operace na odstranění sionistické moci na Slovensku a nahrazení těmito židovskými procesy z Izraele. To znamená, Izrael nyní takzvaně z ruling over Slovakia. To znamená, vládne nad Slovenskem momentálně Izrael. A jim to ještě nedochází, že jsou pod kuratelou takzvaně sionistické, tedy teď už momentálně chasické hvězdy. Ale ty procesy, které tam budou probíhat, tak jim to, myslím, velmi brzy dojde i v souvislosti s nákupy chasických amerických stíhaček, které přiletí na Slovensko. Budou šířit chasickou verzi americké zahraniční politiky, která bude v té části, v oné části dovolena, aby byla podkuratelou de facto jakoby Bílého domu. Protože některé věci, které vlastně se vztahují ke Spojeným státům, tak mají velmi hlubokou souvislost s tím, že, jak už jsem několikrát říkal, mnoho věcí sionistů i chasidů je společné zájmy, tam, kde jsou společné zájmy, tam pracují společně, protože jdou s nějakým stejným čelem, stejnou společnou cestou a rozcházejí se pouze jenom v některých, i když zásadních momentech a okamžicích, to je důležité. To znamená, jako jsou dva kamarádi a oni mají toho spoustu společného. To znamená, oni oba dva chodí rádi do stejné a téže hospody. Je to společné. Oba dva se velmi rádi dívají na fotbal. Je to společné. Oba dva chodí společně velmi rádi na ten samý, ten týž stadion. Mají to společné. Oba dva si dávají rádi párek, nějaký popás, uhřčici, k tomu zase pivko. Mají to společné. Jedno, co nemají společný, je, že každý ale fandí na to přeští jinému tým. No, takhle je to s Židy. A Židy. To znamená, nemůžete mezi ně dát rovnítko, ale nemůžete ani o nich říct, že se liší. To je ten problém. No a takhle v podstatě je potom velmi těžké někomu vysvětlovat, v čem se liší sionisté od chasidů. Jsou mezi nimi obrovské rozdíly, ale ve skutečnosti žádné rozdíly. A musíte posuzovat vlastně jenom procesy okamžiku daného politického procesu, ve kterém se zrovna nacházíte, jestli ten daný proces je v souladu pro obě strany Židů, nebo pro některou je pozitivní a druhou naopak silně negativní. To znamená, když se podíváte na ty dva kamarády, kteří jsou před tím stadionem, tak oba dva jsou pozitivní, to znamená oba dva jsou úplně v souladu, nenajdete tam v tom daném okamžiku mezi nimi žádný rozpor. O 10 minut později, když sedí na tribuně a jeden tým na hřiště vstřelí gol, už mezi nimi žádný soulad nenajdete. V tom okamžiku. A zápas skončí, oni jdou ze stadionu a už zase jsou v souladu. Takhle fukují Židé a Židé mezi sebou. Ve chvíli jsou mezi sebou na nože, to znamená, jdou si po krku a potom najednou jakoby se vypne vypínač, zhasne se a najednou už tvoří jednu skupinu. A potom mi někteří lidé, kteří tady toho nevidí, píšou, že Židé jsou jedna skupina a že všichni jsou stejní. Nejsou stejní. Jak by pro Boha mohli být stejní, když za druhé světové války se jedna skupina snažila tu druhou skupinu vyvraždit. Samozřejmě, že ne vlastními rukami, ale za pomoci šábezgojů a různých Hitlerů a další. To znamená to znovu. Je třeba si uvědomit, že všechny tyto procesy
jsou posuzovány, jak už konečně říkal Albert Einstein, s ohledem na relativní pozici prvku, to znamená relativ ve vztahu momentálně v daném čase, k čemu vztahujete proces. To znamená, teorie relativity zdaleka nepopisuje jenom, řekněme, fyzikální a kosmické procesy, nebo fyzikální procesy ve vesmíru, ale popisuje i politické procesy, které jsou plně k tomu v souladu a jsou vztaženy těch procesů. Takže vidíte, že jsme se dostali do tématu, nebo řekněme do popisu některých procesů velmi již odkloněných od migrace a přijímání migrantů v České republice, ale vidíte, že migrace jako taková je objektivní proces. To znamená, probíhá bez ohledu na to, co se děje, jaká vláda je u moci, bez ohledu na to, co vám politici říkají a tvrdí na televizních obrazovkách, migrace probíhá. Jediné, o čem se může polemizovat, jsou objemy, dámy a pánové. Už to není to overtonovské okno o nemyslitelnosti migrace, ale už se hovoří a diskutuje o jednotlivých kvótách a objemech. Jestli ty stovky jsou dostatečné, nebo je to moc, nebo je to málo, to znamená, ta společenská politická diskuze už se dostala do úplně jiného profilu overtonovského okna. Takže já bych tady to uzavřel, já předal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. V České republice ještě zůstaneme, abychom tematicky jaksi navázali, i když se jedná o trošku jiné téma v souvislosti nebo mimo teda ten kontrast s migrací. Ale podíváme se na juvenilní justice pod ČSSD. Hamáčkovo vnitro chystá zavedení občanských průkazů pro děti už od 6 let. Za změnou zákona stojí lobbing exekutorské komory a provozovatelů MHD v celé republice, kterým jezdí desítky tisíc dětí školního věku na černo. A děti nechtějí při kontrole jízdenek sdělovat své identity. Po zavedení povinných občanských průkazů od 6 let však bude možné děti zadržet policií a převést na služebnu ke ztotožnění, pokud dítě nebude mít občanský průkaz u sebe. Tu změnu uvítají i exekutoři, dluh dítěte bude nespochybnitelný. ČSSD, stejně jako ODS, jsou úzce spojené s prosazováním zájmu exekutorů exekutorské komory. Ostatně na mém YouTubeovém kanále youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio, tak tady můžete najít nedávno vysílaný pořad s předsedkyní České asociace povinných Denisou Rohanovou, se kterou jsem probíral mimo jiné napojení předních politiků v České republice, nejenom ČSSD, ale i ODS a KDU-ČSL a dalších na zájmy exekutorů. A když se podíváme na hlasování o zavedení novely exekutorského zákona, to bylo konkrétně 26. ledna 2001, 26. leden 2001, která vložila, a tato novela vložila do rukou soukromých exekutorů neskutečné pravomoce, tak pro tuto novelu, pro tento zákon exekutorský, který vytvořil soukromé exekutory, tak zvedli ruku Miloš Zeman, třeba tehdy ČSSD, současný prezident, stejně tak jako Ivan David, tehdy ČSSD, nyní europoslanec delegovaný SPD, stejně jako Petr Nečas z ODS, proto hlasoval, Miroslava Němcová třeba, Jan Zahradil, všechno ODSáci jak řemen. Z KDU ČSL pro exekutorský zákon hlasovala současná europoslankyně Jana Šojdrová. Pozor, chvilka napětí. Michála Šojdrová, která hledá ty sirotky ze Sýrie pořád. Vlastička Parkanová proto souhlasila, proto zvedla ruku, ale ze socanů vedle Miloše Zemana a Ivana Davida proto hlasoval třeba Jaroslav Palas, pamatujeme na jeho parlamentního asistenta a poradce Vojtěcha Slovika z první zprávy STB, to byly ty top elitní detektivové, respektive vyšetřovatelé, důstojníci z první zprávy STB. No a Vojtěch Slovik má zase napojení na Milana Veleka, Milan Velek, Centrotex, Klasika, taky první zpráva STB. Takže elitní důstojníci rozvědky a Milan Velek má exkluzivní přístup jak k Václavu Klausovi, staršímu z prognostiáku, tak i Miloši Zemanovi, tak i z prognostiáku. Vzpomínáme na Zemanova člověka Jiřího Rusnoka třeba v rámci té vlády, v roce 2013, přechodné vlády. A Jiří Rusnok stál vlastně u deblokace ruského dluhu
viz legendární Ladislav Zelinka přes Falcon Capital, že si pamatujeme všechny. Rusnok to poslal do vlády, aby konala. Ale to zbytečně zabíháme do podrobností, ale určitě, když půjdete na web Svobodného vysílače, tady kliknete na odkaz studia a tady pod studiem Tapin Radio máte i můj YouTube kanál, tak tady si vyhledejte Denisu Rohanovou, Česká asociace povinných, má přímo kategorii svojí. A ten díl si poslechněte, fakt to stojí za to, jak jsou politici opravdu vázaní na zájmy exekutorů, podobně třeba jako Asoš, Marka Bendy, Alan Hopp, třeba, to byla taky ta aférka s exekutorskou komorou. Mimochodem Alan Hopp mimochodem figuroval ve firmě Pencilusion, tady jedné z firem skupiny AMI, které propagovaly umístění amerického radaru v Brdech, to vys ti američtí neokonové a tak dále. Fakt zajímavé souvislosti, ale to jsem se moc zakecal, abychom se vrátili k těm občanským průkazům pro děti od 6 let. Mohlo by se zdát, VK, že tento zájem, aby revizory, teenageři takzvaně nefakovali, tak ten zájem se může zdát jako ospravedlnitelný, ne? Samozřejmě provokativní otázka. No ano, může se zdát, ale je to naprosto zjevná logika, protože když ty děti budou mít doklad totožnosti, tak tím se mění pravomoc toho revizora. V dnešní době je to vlastně tak, že na to dítě ten revizor sáhnout nemůže a i když ho zadrží nějak fyzicky chytného za límec, tak nemá oporu v zákoně. Dnes nemá oporu zákon. On nemá totiž právo na zadržení osoby. Je to takové šedý prostor v právu. Však jsme dostali do redakce vlastně svědectví jednoho z revizorů, který nám napsal, jak je to těžká práce. On nám napsal, že jakože pracuje, dostal nabídku, už pracuje několik let, ale říkal, že každý den se cítí jednou nohou v kriminálu. Nemůže nechat toho neplatícího odejít, utéct, ale nesmí ho zároveň ani zadržet. To znamená, že chápete, je to logické, je to problém, každý, kdo vlastně, nikdo to nechce dělat tady tu práci, protože to je velmi práce neuvěřitelně potupná, ale tohle to změní systém právního ukotvení toho cestujícího v tom dopravním prostředku velmi zásadním způsobem. On, když je totiž držitelem občanského průkazu a on se odmítne legitimovat, to znamená, již má občanský průkaz, tak revizor může zavolat státní policii k zajištění takzvané osoby a může v součinnosti se zajištěním této osoby danou osobu v tom dopravním prostředku zadržet i za pomoci ostatních cestujících, protože už je to jiná právní rovina. Takže je to detail, je to velmi zásadní detail, ale velmi významný. Takže ano, snaha o posunování právní roviny cestujících v MHD ze strany, řekněme, revizoru byla velmi dlouho kritizována. Víte, že byly různé iniciativy, které usilovaly o to, aby revizoři měli status veřejného činitele, ochranu, to znamená, aby nemohli být napadáni. To samozřejmě nedošlo k tomu. Ale ti revizoři, stejně jako exekutoři, budou mít daleko snazší způsob vymáhání dluhů a pohledávek. Protože dítě, které není identifikovatelné, které nemá žádný doklad totožnosti, tak získat od něho identitu je velmi složité. To znamená, to dítě, když nechce mluvit, nechce spolupracovat a ani ho nemůžete nějak zadržet, protože byste se dopustili omezování na osobní svobodě, jako když jste revizor, to je velmi problematické, to je všechno na hraně, opravdu na hraně práce revizora, silně na hraně, tak nemůžete dělat vůbec nic. Ale v okamžiku, kdy ty děti v tom daném věku budou mít povinnost mít občanský průkaz, tak se mění pravomoc. A mění se pravomoci samozřejmě potom i následně pro exekutory. Ten exekutor potom ví, že ta pohledávka, která vznikla, to znamená nějaký ten dluh někde za nezaplacení cestovného někde v nějaké tramvaji, tak může být potom adresně vyžadován a být vymáhán od konkrétní nezletilé osoby. K tomu samozřejmě ale nedojde.
k tomu vymáhání dojde až v dospělosti. Je to součást juvenilní justice. Juvenilní justice je systém, který říká, že i děti jsou v podstatě dospělé, že i s dětmi by se mělo nakládat jako s dospělými bytostmi, a tudíž by děti měly mít i občanské průkazy. No a je to samozřejmě takové povídání na zakrytí skutečného důvodu, o co ta juvenilní justice usiluje. Snaží se totiž přenést právní zodpovědnost i na nezletilé děti ve vztahu k vytvářeným dluhům. I když ještě za sebe nezodpovídají. Ale pokud bude toto uzákoněno, tak bude možné učinit zodpovědnými konkrétní děti, konkrétní nezletilce, s jediným rozdílem, že vymahatelnost toho dluhu bude odložená na plnoletost. No a konec konců, když se podíváte na česká média, na české servery, tak tady ta praxe už funguje. Ale je terčem kritiky ze strany různých organizací, různých lidskoprávních organizací, terčem kritiky ze strany některých politiků, že to není normální, aby za dluhy dětí byly vymáhány takové 100 tisícové částky, protože se to akumuluje za mnoho a mnoho let, když dítě třeba, nevím, jde na černo někde v 10 letech a potom po 8 letech i na úrocích to vyskočí z nějakých pár stovek korun na několik desítek nebo dokonce na 100 tisíc korun, takže je to nepřiměřené a že by se jako s tím něco mělo dělat. A že by za dluhy měli nezodpovědnost rodiče, což jako je logické vyjádření. A dokonce je i nějaká iniciativa v poslanecké sněmovně, že by měla dojít, nebo měla by nastat změna, že za dluhy děti zodpovídají rodiče. Nicméně proti tomuto vyjádření nebo proti tady těm výrokům jde samotný skutečný stav, kdy vnitro se snaží naopak dětem udělit občanské průkazy již od 6 let povinně, aby měli. Proto mění situaci. Protože se stane, a to je důležité, že ti rodiče, i když ponesou zodpovědnost za ten dluh, tak nemusí mít peníze na zaplacení té pohledávky. Tady totiž nemluvíme o nějakých 160 nebo 230 nebo 300 korunách nějaké pokuty za něco někde. Tady jde o to, že není nikde stanoveno, že daný konkrétní dopravní podnik té veřejné městské dopravy, je povinen kontaktovat rodiče. To je ten hlavní problém. To znamená, sami si to uvědomte, dopravní podnik zachytí nezletilého, on má občanský průkaz. Vystaví mu nějakou pokutu nebo nějaké potvrzení, že by měl zaplatit, dají mu třeba do ruky složenku a ten dluh řeší přímo s tím dítětem. A ten dopravní podnik řekne co? Že to je nesprávné? On řekne ne, ne, ne. Ten dopravní podnik se odkáže na nový zákon, který řekne, že děti mají občanský průkaz a on, dopravní podnik, řeší přestupek přímo s cestujícím. To znamená přímo s tím nezletilým dítětem. No a to dítě, když to nezaplatí, tak ten dopravní podnik to využije a řekne, aha, dlužník neplatí. Ten dopravní podnik nebude potom mít povinnost kontaktovat někde nějaké rodiče, protože bude mít v zázname informaci o občanském průkazu osoby, která spáchala dopravní, tedy ten přestupek té jízdy na černo. No a proč by dopravní podnik potom měl řešit něco s nějakými rodiči, které vůbec ani nezná? Oni nebyli přítomni v té tramvaji nebo v tom autobuse městské hromádné dopravy. To znamená, že dámy a pánové, ten občanský průkaz má odstranit jakoukoliv komunikaci s rodiči. To znamená, aby exekutoři a ani dopravci a jejich agentury a jejich kanceláře, které vymáhají jízdné a tak dále, aby nemuseli s rodiči vůbec komunikovat. Aby k tomu nebyl důvod. Protože jestliže oni budou mít v systému, v databázi, fotokopii nebo číslo občanky
tak nebudou muset řešit někoho jiného. A teď, a to je nová informace, a to je novinka, která v tom článku na Aeronetu ještě není. Zrovna jsem si to přečetl včera večer. Víte, co se chystá? Chystá se změna občanských průkazů, ze kterých už nepůjde vyčíst vůbec rodné číslo a ani dokonce snad údajně datum narození. To znamená, že oni, když budou tedy vydány a realizovány tyto nové občanské průkazy, to ten dopravní podnik, když se na to podívá, na to číslo v systému, to anonymní, aby odpovídalo GDPR, kvůli tomu ty nové občanky se chystají. Kvůli GDPR, aby tam nebyly osobní údaje. No tak, ten dopravní podnik v tom systému uvidí číslo občanského průkazu, u toho bude napsáno jméno, příjmení, maximálně víc tam nesmí být, a typ dluhu, o co se jednalo. Jízda na černo, tramvaj číslo 26, ten a ten jde. A chápete, k čemu dojde? No, ten pohledávkový úřad nebo to oddělení těch pohledávek z toho nevyčte věk toho cestujícího. Tam uvidí jenom občanku a řekne si, aha, to je nějaký dospělý člověk, to nikomu nenapadne, že to je nezletilec. Takže oni mu pošlou nějaký dopis, zaplaťte dítě, chodí do školy, nemá peníze, doma se pojíří s rodičům o tom, že udělal dluh a že to naskakuje. No a za 8 let, od těch, já nevím, 10 let do těch 18, to naskočí a to dítě potom v 18 letech má dluh někde nějakých 100 tisíc a dozví se o tom rodiče a všechno. A chápete, takhle je to nastavené. To znamená, místo toho, aby ten systém byl nějakým způsobem nastavený způsobem, že budou mít rodiče kontrolu nad těmi dětmi, tak ten systém udělá přesný opak. Naprosto odtrhne děti od takzvaného finančního, sankčního a společenského systému. To znamená, úplně je odtrhne od rodiny. Od téhle chvíle cokoliv dítě udělá, tak bude za to nést důsledky se všemi dopady naproti svému občanskému průkazu. Protože ten nový průkaz nebude mít nikde žádnou informaci o tom, kdo je rodič, kdo je maminka, kdo je tatínek, kde bydlí. Ne, nic takového tam na té kartičce nebude. Ten revizor nebo kdokoliv jiný, kdo někde někoho chytne nějaké dítě, tak si do systému napíše jenom číslo občanského průkazu, tahle ta osoba, jméno, příjmení a hotov. Konec. Nic jiného tam nebude. A v tom systému už se potom bude pracovat jenom s těmi dvěma údaji. Anonymní vygenerované číslo, ze kterého nejde nic vyčíst. Žádné údaje, jestli je to muž, žena, datum narození, nic. A vedle toho jméno a příjmení a tím je to dané. Tím je to jakoby vyřízen. To znamená, jediné, co tam bude z databáze dostupné, tak je adres. Adresa přiřazená tomu hledanému občanskému průkazu. To oni tam budou mít. Proč oni by někde kontaktovali nějaké rodiče? Oni budou kontaktovat jenom toho dlužníka. Dlužník, protože bude dítě, nebude reagovat. No a tím je to vyřízené. Takže přesně tohleto je ten systém té juvenilní justice. Někdo třeba říká, přicházejí třeba nějaké poznámky, že proč by děti měly mít dluhy, když mají jízdné zadarmo. No, to je samozřejmě zase nějaká další dezinformace. Jízdy zadarmo mají jenom, pokud je mi známo, děti do 6 let v České republice. A co se týče od 6 do 12 a další, tak tam jsou pouze zlevněné tarify. To není jízda zadarmo. Snad s výjimkou některých měst, kde města to doplácí, tak některá česká města to mají i pro ty 12-leté děti, až do 12 let to mají zdarma. Ale to je kvůli tomu, že se jedná o specifikum v jednotlivých městech České republice. To není obecně dané. No a co se týče těch kartiček, těch takzvaně předplacených, nebo žákovských, nebo studentských, tak pozor, zase další věc. Platí jenom v některých tarifových pásmech.
No, v mnoha městech v České republice ty tarify platí v tarifových pásmech od 6 do 9 hodin tarifové pásmo jízda dětí. A potom další tarifová pásma jsou odpoledne od 13, myslím, do 15 hodin, do 16. A když potom, když dítě, i když má tu slevovou kartičku, nebo kartičku dokonce na jízdu zadarmo, i když to není zadarmo, ta kartička se platí na půl roku nebo na rok dopředu, tak zrovna když dítě jede třeba večer v 7 hodin, tak už je jiné tarifní pásmo. Ta kartička neplatí, protože nejede do školy, jede za kamarádem. A to dítě už musí zaplatit. I když třeba zlevněné jízdné, ale musí zaplatit. Proto v České republice největší počet exekucí z jízdy na černo jsou děti. No a to není tak, že jeli na černo do školy, protože to mají většinou hrazené, nebo mají, jsou takzvaně se nacházejí v tarifním pásmu. Ale jsou to dluhy, které vznikly v jiné časové době daného dne, už mimo slevové tarifní pásmo. No, takže tohle je důležité říct, že děti samozřejmě z tohohle nemají rozum. V mnoha případech vůbec nechápou, když někde jedou na černo, že by něco měli řešit, revizor jim dá naproti dokladu totožnost nějaký papír. Hele, tohle to dej doma rodičům, ať to zaplatí. Jo, takhle řekne revizor. A protože ví, že dítě nevydělává, nemá pokutu 1000 korun, že jo, za jízdu na černo, tak dej to rodičům. No a dítě se bojí a doma to neřekne. Že rodiče mají něco zaplatit. To je logické. A se bojí. Takže složenku někam zahodí, no a je vymalován. No a protože to bude takzvaně zdokladatovatelné naproti občanskému průkazu, tak se tím zjednoduší vymáhací procesy dopravních podniků a především jednotlivých exekutorských úřadů. No a tím je to vymalované. Takže juvenilní justice zkrátka už přichází do České republiky a namísto toho, aby třeba se posilovaly některé, já vím, rodinné vazby, to znamená, aby třeba zrovna v případě dětských dluhů byly přijaty zákony na posílení povinností věřitelů na kontaktování rodiny, aby třeba bylo uzákoněno, že dluh nelze vymáhat, jestliže dluh dítěte zavčas není řešen se zákonným zástupcem, to znamená s rodičem. Pokud by ten, kdo má pohledávku, to znamená, pokud by věřitel, to znamená, ten, kdo má po někom požaduje nějakou platbu, pokud by nekontaktoval rodiče, tak by ta jeho pohledávka propadla. Takhle by to šlo udělat, takhle by ty zákony šly nastavit. Ale ne, místo toho se prostě vymýšlí způsoby, jak lépe dětské dlužníky stotožnit na místě samé. A to se udělá tak, že se jim od věku 6 let vydají občanské průkazy. Absurdní na tom je ta skutečnost, že pokud to bude zavedeno, tak mnoho těch dětí nebude vědět vůbec, o co se jedná, protože ty děti v 6 letech, když nastupují na základní školu, ještě neumí ani číst. Takže takhle bychom to mohli uzavřít, no a já ti předám slovo, Vítku, a pustíme se do dalšího tématu. Abychom uspokojili i ty posluchače, kteří chtějí i zahraniční informace, informace ze světové politiky, tak přejdeme k Sýrii a ke smrti Abu Bakr Bagdádího. Mezinárodní banditismus. Americká armáda zahájila plundrování ropných nalezišť na východě Sýrie. Údajně stažení američtí vojáci od hranic s Tureckem ve skutečnosti neopustili Sýrii, ale střeží odvoz syrské ropy z ropných polí na východě Sýrie. Ruské ministerstvo obrany uveřejnilo špionážní letecké snímky amerického řádění. Konvoje cisteren míří do Iráku a kdokoliv na ně zaútočí, americké letectvo okamžitě vysílá stíhačky na ochranu těchto konvojů. Abu Bakr Bagdádí neměl být zabitý, ale měl být uklizený do bezpečí v Jordánsku. Nicméně Rusko popřelo, že by Američanům v Sýrii otevřelo vzdušní prostor a že proběhla jakákoliv operace americké armády s leteckou podporou, takže Abu Bakr Bagdádí byl spíše stažen z operativního nasazení než zabitý. Ruská protivzdušná obrana nezaznamenala žádné helikoptéry, žádné expoze, žádné výbuchy.
v okolí toho Idlíbu. Místní lidé a kurdské jednotky potvrzují, že žádná noční operace v oblasti neproběhla a Trump si prostě a jednoduše vymýšlí. Rusko ostře odmítlo spolupráci na údajném zásahu. Pentagon neposkytl žádné důkazy, žádné videozáběry. Prostě všechno připomíná rukopis zabití Usáma bin Ládina. Ta situace je tedy poměrně šílená v rámci Sýrie. Co tam vlastně probíhá, abychom to nějakým způsobem okomentovali do té 9. hodiny? Já jenom chci, jsem tady dostal zprávu přeposlanou, že někteří lidé se nemůžou připojit na Aeronet a není to kvůli tomu, že by byl nedostupný, ale že tam je nějaká chybová hláška. Firewall, administrátor mi to teď tady napsal. To je problém, prosím vás, když přistupujete z zastaralého prohlížeče a nebo z prohlížeče, který používá společnost Mozilla jako Tor browser, mobilní platforma, totiž je používána k provádění hackerských útoků od, myslím, od čerejška. Firewall nedovoluje připojení ze zastaralých verzí Tor browseru, protože jsou používány hackerské útoky na webové stránky. Přistupovat můžete pouze z jiného prohlížeče, než je Tor browser v mobilní verzi. To znamená, musíte použít Google Chrome nebo na mobil, nebo na desktopové platformě použít Tor browser, ale mobilní Tor browser má nějaké problémy, takže je blokovaný na Firewall. Jo? Takže to je jenom takový posun informací některým lidem, kteří se k nám nemůžou dostat na webovou stránku. Použijte jiný prohlížeč zkrátka. No, co se týče samotného dotazu, tedy samotné otázky, jestli Abu Bakr Bagdádi byl skutečně zabit. No, včera se k tomu vyjádřil Bašár Asad v rozhovoru pro ruskou televizi RT. Teď si nespomínám přesně. Ale on řekl, že Abu Bakr Bagdádi bude znovu oživen. Respawn. To znamená, znovu bude někde takzvaně oživen a bude znovu působit. Nikdo tomu totiž nevěří, protože jeho takzvaná smrt byla nejdříve vyvrácena ruským generálním štábem. Donald Trump řekl, že na akci se podílelo Rusko, že se podílala Sýrie, byla tam informace, že se podílelo Turecko a tak dále a tak dále, ale ruská armáda oznámila, že v daný den, v tu noc, ze soboty na neděli, že tam zkrátka žádné exploze nebyly a hlavně ruský protivzdušný systém S-400 tu noc tam nedetekoval žádné americké helikoptéry v oblasti Idlíbu, nikde nic. To znamená, že tam žádné operaci, žádné akci vůbec nemohlo dojít. No ale zajímavost nastala hned druhý den. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov řekl, že ruští vojáci oznámili, že tam opravdu nějaká operace probíhala, že tam opravdu byly výbuchy a že tam proběhla operace s cílem jako dopadení Abu Bakr Bagdádiho a najednou to znamenalo, že mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov, že de facto obvinil Sergeje Šojgu, generála a ministra obrany, ze lži. To znamená, že ministerstvo obrany Ruské federace v neděli oznámilo, že tam nic takového nebylo a ruské protivzdušné systémy žádných 8 amerických helikoptér v oblasti Idlíbu nezaregistrovalo. No a druhý den mluvčí Kremlu tato slova vyvrátí. Co to znamená? No a jsme znovu u toho. Dva systémy řízení v Kremlu, židé a židé. Chasidé na jedné straně a na straně druhé generální štáb, který se snaží dělat nějakou pronárodní politiku. Není to poprvé. No a proč muselo k tomu dojít? No, protože Kreml musí dělat takové procesy, které chrání Izrael. No a Abu Bakr Bagdádi je původním jménem Shimon Eliot, je plukovníkem izraelského Mossadu.
On celou dobu řídil Islámský stát. A úlohou Kremlu je chránit Izrael a všechny izraelské občany a izraelské operátory. Proto musel Dmitrij Peskov na obranu druhý den v pondělí popřít slova ruského generálního štábu o tom, že tam ruský protivzdušný systém žádné americké helikoptéry neviděl. Oni tam opravdu žádné nebyly. Je to jisté. Ale nebylo dovoleno, aby tady ta pravda byla deklarována nebo aby nebyla zpochybněna, protože muselo se říct, že to tam opravdu proběhlo a že Abu Bakr Bagdadi je opravdu mrtvý. Protože muselo být dosaženo mediálního úmrtí tohoto izraelského šéfa Mossad, teda šéfa Islámského státu. Muselo být zaručeno, že bude mediálně vykreslen jako mrtvý. Je to úplně to samé, jako byl stejným způsobem vykreslen jako mrtvý Usama bin Ládin, kterého vláda Baracka Obamy prý dopadla v Pákistánu a potom jeho tělo schodili z helikoptéry do Indického oceánu, aby nebylo nalezeno. No a v úterý přišla informace, že to samé udělali s tělem Abu Bakra Bagdádiho, Američané ho prý svrhli do Středozemního moře. To znamená, tyhle ty neuvěřitelné hry nadále pokračují. Je úplně jedno, jestli je prezidentem Barack Obama nebo Donald Trump. Tyhle ty procesy na ochranu Izraele a na ochranu Američany vyrobených a Izraelci vyrobených teroristů probíhají stále dál a dál. Neustále. No ale co je zarážející, to je právě to postavení ruské armády, které vlastně bylo zpochybněno a řekněme schopnosti a integrita ruské armády byla zpochybněna výrokem Dmitrije Peskova. A k tomu musíme se vyjádřit, protože to je velmi zásadní věc. Rusko by nemuselo dělat tyhle ty kroky. Nemuselo by se stavět na ochranu Izraela, izraelských operátorů, kteří jsou a byli v čele Islámského státu. Rusko by mohlo dělat politiku tu správnou, tu národní pro národní, kterou stělesňuje ruská armáda, že to není dovoleno, protože ta moc v Kremlu je samozřejmě řízená chasidy. A ti samozřejmě budou všemi zuby se snažit, aby Rusko chránilo Izrael před veškerým nebezpečenstvím. A samozřejmě i všechny občany Izraele a všechny operátory a operativce Izraele. Možná si pamatujete na takovou tu perličku nebo velmi podivnou kauzu, kdy minulý rok u právě shodou okolností u Idlíbu, kde byla obklíčena tehdejší velká skupina bojovníků Islámského státu, kde bylo dohodnuto, že bude zajištěn odsun a odvoz zbytků takzvané obrany nebo členů Islámského státu mimo území Sýrie do Jordánska. Měli jsme o tom dokonce i článek minulý. A to bylo právě v té době, kdy Idlíb byl obklíčený ruskou a syrskou armádou a mělo se rozhodnout, co tedy s těmi bojovníky Islámského státu udělat. No a došlo k neuvěřitelné věci. Ruská armáda vytvořila bezpečnostní koridor a nechala bojovníky Islámského státu z Idlíbu odvést autobusy do Jordánska. To je ten článek z minulého roku. To je ta souvislost. Proč pro Boha to ruská armáda dovolila? No, bylo to oznámeno. Bylo řečeno, že to je například vlastně velení z Moskvy, například z Kremlu. No a proč? No, dámy a pánové, na konci těch vojenských operací ruské armády, kdy Islámský stát byl obklíčován ze všech stran a byl zahnán do kouta právě v okolí Idlíbu, kde vlastně válka skončila, tak tam všude v tom Idlíbu, prosím vás, v těch hábitech a v těch řadách Islámského státu
byli operátoři americké zpravodajské služby CIA a operátoři izraelského Mossadu. Stovky a stovky operátorů v řadách Islámského státu. Nebylo dovoleno je pozabíjet, bylo vyloučené, protože i Vladimír Putin složil slib halachy ochrany židů, ochrany Jeruzaléma a Izraele, a proto Rusko nesmí zabít žádného izraelského vojáka. Ani operátora Mossadu nesmí žádný ruský voják zastřelit. Je nařízeno, že nesmí střílet, a kdyby izraelský voják střílel, musí se nechat ruský voják zastřelit. Takhle je nastavená doktrína. No a vy se potom divíte, že ruští generálové jsou vztekem bez sebe, když ruský prezident omlouvá Benjamina Netanyahua zase minulý rok za to, když izraelské stíhačky způsobily sestřelení ruského průzkumného Iljušinu nad Sýrií. To je ta kauza, určitě si pamatujete. Zahynulo tam, myslím, 13 ruských vojáků, teď asi nepamatuju na to číslo, a v tom Iljušinu. To bylo to, ta situace, kdy izraelské stíhačky chtěly bombardovat iránské pozice nebo pozice iránské gardy na území Sýrie, ale pod ochranou syrské protivzdušné obrany. A oni se neměli, Izraelci, v těch stíhačkách jak dostat na území Sýrie, protože by je zaměřil z země Syřané. Takže udělali to, že ty izraelské stíhačky si počkali na ruský průzkumný stroj, velký stroj Iljušin, a schovali se za něj do jeho radarového stínu. No, jenže ty syrské radary, mimochodem zastaralé ruské provenience, to byly staré radary S-200, tak zaregistrovali izraelské stíhačky, ale zaregistrovali i samozřejmě ruský Iljušin, který se blížil. A ty stíhačky izraelské se schovaly do radarového stínu za ruský Iljušin. Ten zastaralý ruský protivzdušný systém S-200 není tak přesný, a když Syřané na ty izraelské stíhačky vystřelili, tak zasáhli ruský Iljušin. No, takže to byla vina samozřejmě Izraelců, kteří ve stínu ruského stroje chtěli proniknout do syrského vzdušného prostoru. No a reakce z Kremlu byla taková, že Vladimír Putin omluvil Izrael a Benjamina Netanyahua, že za to izraelské letectvo nenese zodpovědnost, že to je chyba syrské protivzdušné obrany. Začal řev z ruského generálního štábu, že namísto odsouzení smrti 13 nebo kolika ruských vojáků v Iljušinu, že omlouvá Izrael za tento krok, protože ruští generálové řekli, že ten zastaralý systém S-200 nedokáže odlišovat dva objekty, když jsou v radarovém stínu za sebou. To umí až ty novější systémy. Takže koho je to chyba? No, že tohleto je chyba Izraele samozřejmě. A že Vladimír Putin vlastně neskritizoval Izrael za tady ten. Jenže největší chucpe bylo na tom ještě něco jiného. To je i v tom článku z minulého roku. Rusko totiž na základě žádosti Benjamina Netanyahua odmítlo Sýrii dodat protivzdušný systém, modernější systém S-300. Odmítlo. No a protože měli Syřané jenom starý systém S-200, tak došlo vlastně k sestřelení ruského Iljušinu. Takže teprve po sestřelení tohoto stroje došlo ke změně rozhodnutí a Kreml dovolil až poté dodat Syřanům modernější systém, aby už příště nesestřelovali v radarovém stínu ruská letadla. Bylo to na základě nátlaku ruského generálního štábu na Kreml. To je tragédie. Naprostá tragédie, protože to ukazuje, že ruská armáda je ta, která chrání pro národní zájmy v Rusku. Skutečně ty ruské, ty národní, tu rodinu. Bohužel se to nedá říct už úplně tak doslova o Kremlu. No proč? No, protože
Vladimir Putin byl zvolen jako prezident na základě podnětu šéfa Evropského židovského kongresu Lva Levieva, který přivedl Vladimira Putina ukázat Borisu Jelcinovi v srpnu v roce 99 do Kremlu a řekl mu: Borisi, tohle to bude tvůj nástupce. My jsme ho vybrali. A znovu použiju ten výrok, tím je to dané. Tím je dané, jaké zájmy v první řadě chrání Vladimir. Zájmy Chabadu, tedy Chasidu, a zájmy ochrany Halachy. To znamená Izraele, Židů a Jeruzalém. V první řadě. V druhé řadě ano, v druhé řadě zájmy Ruska. Ale v té první řadě, když se dostanou do stejné pozice zájmy Ruska a Izraele, Kreml upřednostní zájmy Izraele před těmi Rusky. Zatímco generální štáb ruský hájí vždycky ty ruské zájmy. No a to jsou ty axiomatické, matematické pozice té politiky. Že jestliže máte prezidenty, premiéry, vůdce, kádry, kteří plně do svých funkcí dosazeni židovskými procesy řízení, tak je logické, že budou ochraňovat v první řadě zájmy Izraele, zájmy Židů a zájmy ochrany Jeruzaléma jako hlavního města Izrael. Proto, když se podíváte na Twitter pana Ovčáčka, tam to máte nahoře ukázané. V tom prvním obrázku. Podpora Izraela. Aha, mohli bychom říct, že tím je to opravdu dané, protože to vykresluje přesně tu situaci a charakterové řízení jednotlivých států. To znamená, koho hledá vlastně alternativa? Koho hledáme? Hledáme kádra, který nesložil ani slib Halachy, to znamená, není kádrem Židů, Hasidů, a není ani takzvaně pod svatovou, to znamená, nepřijal zednářský ryt a není ve službách do Musio. Takového kádra hledají národní procesy řízení. A proto se říká, že nejsou kádry. Oni mají kádru spoustu. Kam se podívají? Chasidé, sionisté. Kam se podívají, tam mají svoje kádry. Mají prezidenta v pozici amerického prezidenta, mají ruského prezidenta, mají českého prezidenta, v pozičních kádrech mají slovenskou prezidentu, mají ukrajinskou prezidentu, kontrolují procesy v Bruselu, Berlíně. Všechno Židé a Židé. Nikde tam nejsou gojové, proboha. Nikde. Nikde je tam nenajdete. Jediné místo, kde je najdete, jsou šábez gojové, služebníci Židů. A mnozí z nich, ještě by to bylo více komplikované, tak mají nepřímý židovský původ a pouze se takzvaně hlásí, řekněme, k nějakým stavu, které můžete nazvat hebrejské stavy, aškenázy stavy, jiné stavy, židovské, někdo dokonce říká i to židokřesťanské, což bych vůbec teda nepoužíval, ale ve skutečnosti, když se podíváte na jednotlivé premiéry, jednotlivé prezidenty, jednotlivé šéfy systému, podniků, bank, všude jsou lidé židovského původu. Všude, komplet. A teď otázka, jako pro hloupé. Jak se potom můžete divit, že potom prezident nějaké země raději chrání v první řadě Izrael, Benjamina, Bibiho, a teprve až v druhé řadě chrání vlast domácí národní zájmy a své zahynulé vojáky. Protože tehdy ten řev minulý rok ohledně těch sestřelených, tedy té sestřelené, nebo toho sestřeleného Iljušinu v Sýrii, teprve až tlak generálního štábu zapůsobil a způsobil, že o dva dny později Vladimir Putin odsoudil krok Izraele
a činnost izraelských stíhaček v Sýrii až na nátlak generálního štábu o 2 dny později, když už to bylo neudržitelné a generálové se začali bouřit v ruském generálním štábu. Teprve až poté. Takže znovu se na to jako díváme a říkáme si, že tady máte jednu skupinu Židů, tady je druhá skupina Židů. Oni spolupracují dohromady až na nějaký okamžik, kdy si sednou na tom hřišti nebo do těch ochozů a začnou každý fandit něčemu jinému. To znamená, jedni fandí Jeruzalému jako hlavnímu městu světa v roli nového Babylonu a druzí fandí druhému systému zničení Babylonu, zničení celého Izraele a získání světové vlády ze všech ostatních zemí ve naplnění talmudického proroctví. Ale pokud se nejedná o daný zápas tohoto výsledku Izraele, výsledku konce Jeruzaléma, tak je nerozeznáte. Tak jsou spolu v jedné skupině. No to je co? To je relativita. To znamená posuzování židovských procesů relativně ve vztahu k nějaké události, k nějakému času, k nějakému momentu v dané chvíli. A to je systém relativity. To znamená Einsteinův proces fyzikální. No a z toho potom vypramení takové ty nejasnosti, které říkají, že Židé jsou stejní a jiní se říkají, že Židé jsou různí a tak dále a tak dále. No, ta skutečnost je velice komplikovaná a mnohem problematičtější, protože oni mají mnoho společného, ale to, co nemají společného, je dohání k válce mezi jejich skupinami. To je ta válka mezi Židy a Židy. To málo, co v čem se liší, je dohání k neskutečné válce. Procesy řízení. No, tady tím způsobem bychom to mohli ukončit. Máme 21.01. Dáme si jednu přestávku, takových 6-7 minut. Já jsem přiletěl a potřebuji se najíst. Takže potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš, Vít? Jasně, já si taky něco malého zobnu ještě během písničky, takže děláme takovou stravovací pauzu a potom se pustíme do telefonických posluchačů. Posloucháte Svobodný vysílač, Studio Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek, je tady Petr s námi, Petr Václav, hovoříme s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz s panem VK, dáme si písničku a po ní telefonické dotazy budou následovat. Hezký večer. Tak Vítku, jak pak to máme? Už jste připraveni, už jste do občerstvení, nebo ještě potřebujete nějaký čásek na to? Nevím jak VK, já už jsem hotový, takže sáží na VK prioritně teda. Nevím, jestli jsi tady VK. Byla i kuželka, Vítku. Tak VK ještě asi není. Uh-huh. Já jenom, víš, jestli jsi zůstal věren tomu, co jsi říkal. Co myslíš? Tak teď asi Petr zavil telefon a vypojilo se vysílání do studia. Zřejmě něco problém s nějakým mixážním nastavením právě proto, aby telefon šel i do studia společně s Petrem, tak počkáme. Je takové trošku ticho, Petře? No, Vítku, jsem tady, já jsem bral volající, už máme na drátě, takže... Takže jasně, musíme počkat, až se vynoří VK z hlubin virtuálna a internetu a potravin. Možná pak, když budeme čekat a bude další hluché místo, tak asi dáme jednu písničku a nebudeme to prodlužovat, protože to je taková tortura pro nás. My musíme vyplnit jako moderátoři ta hluchá místa a musíme tady plkat vlastně úplně o ničem, takže nevím. Ale Vítku, my neplkáme o ničem přeci. Já bych řekl, že by zajímavý témata byla ta témata byla docela vážná. Já si myslím, že VK bude za chviličku. Víš co, už se zase rozjíždí další kauza ohledně odstraňování dalších soch. Já jsem o tom právě mluvil i v tom mým pořadu, který předcházel k tomu, že to je vlastně systém, kde si to zkusili a teďko v podstatě ty šudrové půjdou dál. Jo. A je to o tom vlastně, koho si tam kdo zvolí. A je to o těch místech, o těch samosprávách, které jsou těžce infikovány a jsou prostě napadeny ze všech stran. Co ty na to? Totiž s tímto začaly neoliberálové právě v Americe. Si vzpomínáme v roce 2017-2018, kdy se začaly odstraňovat sochy
a byl to velký boom ve Spojených státech, ti neoliberálové začali odstraňovat sochy, které reflektovaly a poukazovaly na vzestup americké říše nebo amerického státu v rámci bojů severu proti jihu a generálů, kteří veleli proti jihu a tak dále. A to se potom přeneslo v rámci kopírování těch procesů do České republiky a v podstatě se tady opakuje to též s dvouletým zpožděním, jako ostatně všechno, co se odehrává. Ale myslím, že už tady máme VK, VK. No, už tu jsem. Super, tak máme prvního posluchače, nebudeme to zdržovat. Výborně, Vítku, jenom jedna věta. Jsme už jenom 2 roky za Amerikou, je to super. Tak, prosím, myslíš, máte jsme slovo... jako 91. stát, jo? Skoro, trošku opožděný. Ano, můžete, teď už máme i VK, takže můžete položit otázku. Doufám, že jste byl trpělivý. No, samozřejmě trpělivost je mojí velkou ctností. Takže MPX Valmezo, otázka pro pana VK. Jisté hovado jménem Stoltenberg teďka nedávno vyzvalo Moskvu jménem NATO, ať se stáhne z východní Ukrajiny. Nevím teda, kde bere tolik drzosti diktovat něco Rusku. Takže by mě zajímalo, co si o tom myslí pan VK, a teďka právě NATO prohlašuje, že strašně co nejrychleji, co nejdřív vezmou Ukrajinu do party, tak by mě zajímalo, jestli si pan VK myslí, že skutečně, jestli teda skutečně bude přijata Ukrajina a za jak dlouho, no a pokud ano, tak se to podle mého názoru neobejde bez války, protože to už přece Rusko bude muset považovat vlastně za vyhlášení války. Tak jsem zvědavý, co na to pan VK přepínám. Děkujeme. A shledanou. No, děkuji za dotaz. Já jsem ho zaregistroval včera, a to, protože do Oděsy, do ukrajinského přístavu připluly lodě Severoatlantické aliance a na jedné z těchto lodí na palubě mluvil Jens Stoltenberg, šéf NATO, že Rusko má stáhnout své vojáky z východu Ukrajiny, a padaly tam i slova o tom, jako o možnosti, že v blízké době Ukrajina by mohla být jako partnerem více než přidruženým, ale dokonce plnohodnotným, to znamená s nějakým výhledem, s nějakým výstupem. Ale to je samozřejmě co? No, to je proces likvidace Minského protokolu. Protože Minský protokol je velice citlivé téma. Pozice židovského chasického prezidenta Zelenského v Kyjevě je velice slabá. Možná jste zaregistrovali, jak Pravý sektor, to jsou samozřejmě bojůvky amerických neokonů, kteří se snaží zmařit mírové úsilí na východě Ukrajiny. A veškeré kroky, co se týče vlastně východu Ukrajiny, tak jakékoliv náznaky toho, že by Ukrajina měla přistupovat k NATO, nebo ani ne přistupovat, a jenom se více a více zbližovat se Severoatlantickou aliancí, povede zkrátka k tomu, že nebude ochota a nebude vůle ze strany východních území Ukrajiny podílet se na pokračování Minského protokolu. To znamená, co bude důsledkem? Důsledkem nesplnění Minského protokolu bude pokračování sankcí Evropské unie, nebo řekněme obecně Západu, vůči Rusku, a to je přesně to, o co usilují Američané, respektive američtí neokoni, respektive o co, nebo o tuto strukturu usilují procesy takzvaného amerického řízení. To znamená, NATO je právě tímto úderným orgánem, řekněme, americké moci v Evropě, která se snaží zmařit to zbližování mezi Ruskem a Evropou. A Ukrajina je jedním z nástrojů, jak toto zbližování zlikvidovat. Znovu, je tady důležitá věc. Zelenský byl dosazen jako chasický prezident, on je čistý žid, on má čistý židovský původ, Volodymyr Zelenský, a on byl dosazen z Izraele, to znamená, on je chasický samozřejmě, on je chabad, to je dokonce chabad Lubavič ruskému, blahopřál ke zvolení do funkce, vítězk Tóry mu dali, tórický vítězk, to znamená, on je jejich. A tohle je naprosto nepřijatelné pro americké neokony a o procesy řízení, které usilují takzvaný sionistický systém. To znamená, sionisté nemůžou tomuto samoděržaví, které vlastně přišlo
s novým prezidentem nemůžou přijít na chuť a budou se snažit Zelenského svrhnout. Ty demonstrace na Majdanu, který znovu vypukly, který tam probíhají každý víkend, to je jenom jakýsi začátek, to je počátek. A s tím, jak zaútočili včera na Donalda Trumpa zahájení procesu impeachmentu, znamená ta přípravná komise k impeachmentu, tohle to všechno ukazuje na ofenzivu, na obrovskou ofenzivu sionistů, jak ve Spojených státech, tak i v Evropě, tak i na Ukrajině. To znamená, je to mohutná ofenzíva další dějství ve válce mezi Židy a Židy. Důsledky můžou být katastrofální, protože zmařit Minský protokol na východě Ukrajiny znamená přinést válku na Ukrajinu znovu. To je naprosto jisté. A že tu roli tam hraje Stoltenberg, to je prosím vás figurka, to je šábezgoj. Ten řekne to, co se mu udělá. A oni vědí, co způsobí, když se bude více Ukrajina zbližovat s NATO. To jsou úhlavní nepřátelé, ideově ideologičtí nepřátelé lidí na východě Ukrajiny. To je jako, to si můžete představit, jako kdyby někde byli čeští vlastenci a teď někdo by řekl, že tak a od teďka třeba Česká republika se bude mít široké souručenství a přátelství s nacistickou třetí říší a budeme oslavovat SS. No tak to by bylo pro české vlastence taky nepřijatelné. No ale stejně úplně se na to dívají obyvatelé východu Ukrajiny na představu, že by Ukrajina vstoupila do imperialistického amerického NATO. To si nedovedou představit. To znamená, když budou tyto procesy probíhat a střelenej Stoltenberg tam bude jezdit někde na lodích a tam bude mít nějaké výstupy v Oděse a dostali na prdel tenkrát na cestě. A to je provokace samozřejmě proti Rusům. Obrovská provokace. Oni tam přijeli, italské lodě, bulharské lodě, NATO do Oděsy zaparkovali. Provokace obrovská proti Rusku. Takové to poplivání minulosti, vítězství Rudé armády za druhé světové války, porážka nacistů, to znamená to poplivání. No a začalo provokovat proti Rusku. No je to součást plánu na destabilizaci Ukrajiny znova. To znamená, oni se dívají na Ukrajinu jako na takovej soudek se střelným prachem a usilovně po okolí hledají sirky. Potřebujou sirku. Hledají sirku. Běhají okolo a zoufale hledají sirku, aby mohli škrtnout a hodit jí do toho sudu. Takhle se chová NATO. Takhle se chovají takzvaně západní partneři. Přesně tohleto, o tohleto usilu. No a Zelensky, jeho úloha bude nedovolit vybuchnutí toho sudu. Proto on byl dosazen. Protože ten sud se nachází v ruském sklepě. To je ruský sklep, kde se nachází ukrajinský sud. To je třeba říct naroveň. A kdokoliv říká, že to tak není, tak lže. A víte, co se stane, když vyhodíte do vzduchu v ruském sklepě sud se střelným prachem. Vyhodí to do vzduchu nejenom ten sklep, ale celý barák, který stojí nad ně. Destabilizuje to celý prostor Ruska. Kolem dokola. A o to oni usilují. Takže já doufám, že už chápete, jak je důležité vystoupit z NATO, zlikvidovat strukturu NATO. A doufám, že už chápete, že někteří politici z NATO, proč nechtějí vystupovat z NATO někteří politici. A nebudu ukazovat, aby zase někdo neříkal, že zase někdo ukazuje na nějakou českou politickou alternativní stranu. Proto je důležité vystupovat. Proto je to tak klíčově důležité. No ale to bychom mohli tady vyprávět velmi dlouho, no to nemáme čas, musíme dát prostor dalšímu volajci. Tak prosím, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Turna Černý z Kladna. Chci se zeptat na dvě věci.
Zaprvé se dá trošku odvečem o tématu, ale je to, pro mě to je důležitý, protože chci se zeptat na to, proč mi nejde u ABB knihy objednat na dobírku. Já jsem nikdy nezažil, že na dobírku to nelze. A takže nevím, jak ty knihy jako jinak sehnat. Protože se mi nechce dělat něco, co není standardní, to je jedna otázka. A ta druhá, což by bylo docela ještě důležitější, možná, co řekl, já jsem neslyšel, co řekl pan Lavrov, Sergej Lavrov, na tohle ty události, které se týkaly. Tady se to týkalo Šojga a Putina, chápu, ale pan Lavrov, jako si myslím, že by do toho měl co kecat, já jsem neslyšel, promiňte, nějaký zásadní úvodní, takže tak asi jo, děkuju moc a naschánou budu. Fajně. Díky, hezký večer. No. Co se týče stránky shopu ABB knihy, objednávání na dobírku, tak to musíte se obrátit na Adama. Tam je, myslím, kontaktní formulář nebo e-mail a dokonce vlastně i nějaké telefonní číslo dotázat se, jako proč to není možné. Já můžu jenom spekulovat. Já jsem četl článek na českém mainstreamu asi 2 týdny zpátky, že české shopy mají velké problémy teď před Vánoci s falešnými dobírkami. To znamená, někdo udělá na internetu dobírku, objedná dobírku a uvede falešnou adresu. Ten člověk, který rozesílá, to znamená prodejce, zabalí, vyexpeduje stovky knih a jdou na neexistující adresy, potom se vrací a musí platit penále poště za vrací. Tímhletím se takzvaně likviduje distribuce. To znamená, že některé shopy znemožňují dobírkové objednávky. Pakliže to není ověřený objednavatel. Jo, někdy je to dělané tak, některé shopy to dělají tak, že první objednávku musíte udělat jinou platbou, například převodem na bankovní účet, nebo platbou přes PayPal, nebo platbou z mobilu, placení mobilem, některé shopy to mají. A když to projde ta platba na tu adresu, tak po druhé už můžete na dobírku, protože jste ověřený objednavatel. Jo, potom už to jde. Takhle to mají některé shopy. Já nevím, jak to má udělaný Adam. To já nevím, teď to nemůžu prostě hodnotit jeho shop. Takže prosím vás, obraťte se na něj a zjistěte u něho, já opravdu nevím. Jo, nevím, nezlobte se. No a co se týče tedy té otázky na pana Lavrova, tak ano, pan Lavrov, ale pozor, Lavrov je především diplomat a on je loajální. On je loajální jako správný diplomat, což je správné, a je loajální k svému nadřízenému, kterým je prezident Vladimír Putin. Ano, on samozřejmě má trochu nějaké jiné názory, třeba někdy, ale je loajál. A to nejde srovnávat. To znamená, ruská armáda je někde úplně jiná. Ruská armáda je jednak osvoboditelka Ruska, ale zároveň i ochránkyně Ruska. A chápete, ve chvíli, kdy vám padají síry Iljušiny kvůli izraelským stíhačkám a armáda ruská nesmí reagovat, protože jí to není z Kremlu dovoleno, no tak to vyvolává velmi sakramensky velké vášně mezi generály. To si dovedete představit. Takže takhle třeba se na to dívat, že v Lavrově je diplomat, není to generál. A jako tím je to určující. Takže takhle bych na to odpověděl. No dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme. Dobrý večer, můžete položit otázku, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu i posluchače, tady Gabriela. Já bych, pane VK, na vás měla otázku trošku z jiného soudku. Mě dneska ráno docela zastihla zpráva, že skončili streamovací servery OpenLoad a StreamMango. Vlastně, že se tak stalo kvůli žalobě velkých hollywoodských studií proti tady těmto lidem, kteří provozují tady tyto servery, a tím pádem jakoby skončilo hodně přehrávačů, které streamovali jak seriály, tak filmy. A já to
jakoby nějakým způsobem vnímám, docela dost se mě to dotýká, tak já bych chtěla se zeptat, jestli byste k tomu mohl třeba říct něco ohledně procesů, nebo jak vy to vidíte, nebo jestli jste to zaznamenal. A druhá moje otázka by byla, že já vás neposlouchám zase až tak dlouho, třeba poslouchám vás asi tak 3 měsíce, možná půl roku, a vy často se odkazujete právě na ty vaše knihy, tak moje otázka druhá by byla, jak si ty vaše knihy jmenují, nebo třeba kde je sehnat, jako podle jakého názvu si je hledat, nebo tak, kdybych si od vás chtěla nějakou knihu sehnat. Tak dobře, to bude všechno, děkuju. No, já děkuji. Tak já odpovím pospátku na ten druhý dotaz. Já bych předpokládal, mě to opravdu jako překvapuje, já předpokládám, že když někdo poslouchá naše pořady, takže zároveň ví, jako, jaký server zastupuje. Jo? To znamená, mně to připadá jako, že třeba paní nebo slečna, že asi jenom poslouchá, ale nechodí na web, protože na webu právě ty odkazy jsou, kde ty knihy se dají koupit. Na Aeronetu máte vpravo ve sloupečku na každé stránce s každým článkem jsou 2 bannery. Obrázky. Jedna ta kniha je Human Ex Machina a ta druhá je Superkrize. To znamená, na to, když kliknete na ty bannery, tak vás to převede a přenese vás to na stránky e-shopu právě zmíněného Adama, kde si můžete je zakoupit, a právě jednou z těch možností, jak zakoupit, tak právě jsme řešili ty dobírky, no. A je tam asi převod nějak z bankovního účtu a tak dále, tak dále. Já to nezjišťoval, nevím. No, takže tam můžete samozřejmě nakoupit. No, a co se týče té otázky první o těch streamovacích serverů, tak to mě nepřekvapuje, protože to byly tady ty zmíněné servery a potom i server Top Video, to byl článek zase na českém mainstreamu, který taky informoval, že i server Top Video CZ, že skončil kvůli tady tomu stejnému důvodu. No a je to zátah. Je to zátah na tady ty streamovací servery, no protože streamování už teď se stává přímo komerčním nástrojem Hollywoodu. Možná jste zaregistrovali, že má velkou reklamu na YouTube a na sociálních sítích americký streamovací systém Netflix, který už funguje i v České republice, pokud vím. A přicházejí další. A jedna ze společností, která chystá vlastní streamovací platformu, je společnost Disney, která se chce trhnout od Netflixu. Nebo Disney, myslím, že dosud publikuje na Netflixu, ale chtějí se trhnout a vytvořit vlastní streamovací platformu. Takže hollywoodská studia jsou velice zkostnatěla. Přiznejme si otevře. Velice dlouho lpěli na takzvaném kinoformátu a nechtěli dávat svoji produkci na videokazet. Až teprve v polovině 90. let se to změnilo a začali přistupovat na videokazet. No, nebo spíš začátkem 90. Velmi dlouho. Potom dlouho nechtěli v nějakém rozumném časovém období vydávat CDčka, respektive DVDčka, abych byl přesný, s filmama. To přišlo zase až mnohem později, až de facto před nějakými 10, 12 lety, kdy se začaly opravdu jako velmi intenzivně dávat filmy už po 6 měsících na DVDčka. A tady funguje v dnešní době na streamování už velmi dlouho, už mnoho let streamování filmů. A znovu to zpoždění se ukazuje teprve až teď hollywoodským studiím začíná docházet, že existuje něco, čemu se říká streamování. A že to má obrovskou sledovanost. A že by z toho mohly být velké peníze. Takže teprve teď, tady s tím zpožděním obrovským, jak je obvykle u Hollywoodu, tak oni se snaží takzvanou nelicencovanou nelegální konkurenci zlikvidovat, zakázat, to znamená, musí zavřít provozy, no a budou zřizovat vlastní streamovací placené služby. Něco podobného, jako je Netflix, jako je Hulu, nebo jako jsou další streamovací, nebo Amazon Prime. Prostě to jsou streamovací platformy, kde můžete si dávat vlastně předplatné a dívat se prostě na jejich produkci. Výhoda u toho je, že pokud je mi známo, tak i vlastně
Netflix to podporuje, a myslím, že i některé ostatní, ale Netflix zejména, že tam máte u toho i české titulky. Jo? To znamená, že i lidi, kteří neumí anglicky, tak tam zkrátka vidí a mají tam k dispozici možnost profesionálních českých titulků. Takže to je právě ta výhoda. No. A to předplatné, jako kolik to stojí, já nevím, kolik je to u vás, tady v Německu stojí, myslím, 9 eur nebo 12 eur, teď nevím přesně, za měsíc ten Netflix. Nevím, jak je to takzvaně cenově nastavené v Česku nebo na Slovensku, ale lidi si to chválí, že jsou tam prostě jako filmy nebo seriály, zejména Netflix je teda seriálová platforma především, tak jako jsou tam jejich oblíbené seriály, jako z titulky, tak třeba jako tady Němci, když tam není přímo jazyková německá dabingová mutace, tak velmi oceňují, že u těch třeba anglických seriálů jsou i německé titulky, si to jako chválí, že to je jako dobrá věc. Z tohoto důvodu budou likvidovány všechny tady ty streamovací systémy, které nemají licenci. Mě to nepřekvapuje. Je to proces, vlastně já tomu říkám, proces probouzení Hollywoodu do nového digitálního věku. Takže dali bychom prostě kašmu volící. Já bych jenom připojil informaci, že tady to se děje i na českém písečku, protože existoval server Království mluveného slova CZ. A na tomto serveru byly prezentované, samozřejmě byl to registrovaný server, a byly tady prezentované odkazy třeba na Ulož to, ale pouze odkazy. To je něco jako torrentní servery, Pirate Bay a tak dále, kde byly vlastně jenom torrenty a ten obsah samotný tady umístěný nebyl. A to byl server, který byl v podstatě veden na tento způsob, to znamená, byly tam odkazy na jiné servery, převážně tady na Ulož to, na uploadové servery, kde byly umístění rozhlasové hry, inscenace, adaptace, různé pohádky, prostě zlatý fond archivu Českého rozhlasu nebo Československého rozhlasu i dříve a tak dále, 20, 30, 40 let staré, a i to vadilo nějaké té OSE a Intergramu a dalším mafím, že lidé prostě poslouchali 30-40 let staré pohádky nebo rozhlasové hry z archivu Českého, Československého rozhlasu tehdy, a i to sejmuli na začátku tohoto roku. To znamená, že v podstatě se jedná i o český píseček, kdy i v České republice izolovaně se tyto procesy odehrávají úplně stejně a postupně likvidují tyto servery. Já jenom čekám, kdy zlikvidují i Ulož to, tak to bude úplně totální ťavka. Já si myslím, že ta doba bohužel asi tak taky nastane. Co myslíš, VK? No, tak samozřejmě ono spíš jde jako o tu politiku nějakého toho systému, protože je spousta služeb, které záhadnými způsoby fungují stále a neustále. To jsou i různé, tak, různé torrenty a různé sdílecí služby a nahrávací nebo takzvané sharingové služby. Právě třeba Ulož to je jaksi to nejznámější v Česku, co mám pocit. No a no, zkrátka je to tak udělané, že oni to odstraňují, ten obsah třeba, který je nahlášený. Jo? To znamená, tam někdo něco nahraje. A to je většinou tak, že ty společnosti, třeba filmové, si sledují Ulož to, a když tam někdo nahraje film, tak to aktivně takzvaně prohledává. Proaktivně, to znamená, hledají jméno daného filmu, a když tam je nahraný, tak požádají o takzvaný takedown, to znamená, aby to šlo takzvaně dolů, a myslím si, že oni to odstraňují. A zase znovu, něco jiného je, když to má takový jakoby mezinárodní přesah, některé mezinárodní velké streamovací servery, to je něco jiného, ty jako mají velký profil a více se na ně zamíří, u těch českých nebo i slovenských. Tam je to vždycky až jakoby skřížka po funusu. Jo? Tak to bych to asi nazval. Takže budoucnost je asi v tom, že lidi budou jakoby tlačení do toho, aby si udělali nějaké oficiální předplatné, to je oblíbené, předplatné nějaké streamovací služby a dívali se prostě na oficiální streamovací platformě. Oni vám k tomu dají apku do telefonu, kde to máte vlastně v aplikaci a můžete se na to dívat a můžete to dokonce přenášet na televizní obrazovku a můžete se na počítači na to dívat a přes Chromecast a přes další věci prostě i na velkých obrazovkách. Může to být zajímavý. Kdo má rád třeba tady ty americké seriály, ale znovu, jako když někdo třeba, já nevím, preferuje
já nevím, třeba české filmy, no tak Netflix mu asi moc nepomůže. Potřeboval českou platformu. Ano, možná jsem konzervativní, ale mě uspokojuje vědomí, že mám třeba MP3 anebo AVI, prostě filmy, cokoliv, tak to mám u sebe na disku a ne, že mě to někdo promítne vlastně a ty lidi vlastně vůbec nemají tu hudbu, jo, ty filmy vlastně cokoliv nemají u sebe. Jo, nevím, já jsem možná konzervativní, ale já mám radši ty věci prostě u sebe, když teda si něco koupím a tak dál. Ne, ono je to, tohle to je spíš problém mobility, jo, to znamená, že někdo řekne, dobře, já tam dám třeba za to Spotify s těma písničkama třeba nějakých, já nevím, 7-8 eur měsíčně, nebo kolik to je. A můžu to poslouchat vlastně kdekoliv chci. Jako nemusím sebou tahat žádnou flešku, kde mám ty MP3 nahraný. Že když si zapomenu flešku, tak nemůžu poslouchat, protože to mám v každém mobilu. Každý mobil, který mám, tak si tam nainstaluju apku Spotify a hned můžu poslouchat. Takže pro lidi, kteří se na to dívají z tohohle pohledu mobility a dostupnosti kdekoliv, listen anywhere, znamená poslouchejte kdekoliv, tak to je zajímavé. Určitě je to zajímavé a pokud někdo nemá prostě tenhle jakoby návyk mít všechno u sebe, tak je to zajímavé. Určitě jako jo, pro mladé. Jasně, určitě. Tak dáme už prostor dalšímu posluchači, my se omlouváme, že jsme to trošku prodloužili. Tak máme někoho, Petře? Máme, já jsem Vítku jako ty. Takže prosím, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pánové, jenom k vaší knize, pane VK. Já jsem měla taky problém to objednat ze zahraničí. Mluvila jsem s panem Bartošem a pak jsme to vyřešili, že mi to zaplatil někdo v Česku. A jinak jsem přečetla... Haló? Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já to mám hluchý. Já položím otázku. Přečetla jsem vaši druhou knihu a pořád nevím, co je to syndikát. Píšete syndikát, není dovoleno syndikátem, jako kdyby to byly nějaké osoby, entity. A pak taky říkáte, že syndikát jsou obrazy z projektoru. Tak i přesto, že jsem přečetla vaši druhou knihu, tak mi to není jasný. Děkuji. Dobře. Já vám to vysvětlím. Děkuji za dotaz. No, haló, Vítku, můžeš povídat, Veka. Jestli jdeme do signálu, jo, protože tam bylo ticho, tak jestli... Jo, pochopitelně všechno je v pořádku. Jo, dobře. No, jo, tak co se týče teda toho objednávání, tak to jako to mě trošku zarazilo, že ze zahraničí to nejde. To mě zarazilo, to jsem nevěděl. To je asi nějaký... No, to je docela zásadní, to jsem ale jako netušil, že ze zahraničí to nejde. Protože to jako hodně asi lidí bude chtít, ale jak říkám to, nějak admin, Adam, mi to bude muset nějak vysvětlit, jestli jako kde je problém. Jestli by to nešlo nějak jako zjednodušit, jako zlehčit tohleto. No a co, tak to je jako první věc. No a ta druhá věc, syndikát. Já jsem to vysvětoval už několikrát, já jsem myslel, že už jako to není potřeba nějak jako rozebírat, ale syndikát je systém nejvyššího řízení na této planetě. A je to systém, který je nadřazený systému takzvaného světového židovstva. V té knize je to dokonce popsané i na začátku. To znamená, o co usilují sionisté. Sionisté se liší od chasidů, a teď už vlastně jakoby cituji z té knihy. Sionisté se ohledně konceptu liší tím, že nechtějí dovolit a připustit onu pozici, že jsou pouze správci na této planetě. Chtějí se stát majiteli. To znamená bezvýhradními majiteli, kteří budou rozhodovat o procesu. Protože veškerá moc na této planetě, která jim byla dána, a díky kompendiu, ze kterého čerpají své vědomosti technického charakteru, používají ke své světové vládě, nebo dominanci, jak je tam kulantně uvedeno z důvodu, které jsme už uváděli. Takže z tohoto důvodu židé, tedy sionisté, se snaží o ukotvení své světové vlády, což je v rozporu od těch, kteří jsou architekty této planety. To je syndikát. To znamená, paní jenom řeknu, že syndikát je označení pro architekty této planety a architekty lidské rasy.
naše lidská rasa, jak vznikla, je popsáno právě v té nové knize. To také bude asi pro někoho nepěkné překvapení, ale samozřejmě ano, vyšli jsme z těchto nádob, těchto, řekněme, těchto entit, a to je syndikát. To znamená, světové takzvané židovstvo je de facto v onom konceptu, konceptuálním řízení, je v pozici, že oni se dostanou k moci nad celou planetou jedině tehdy, jestliže bude naplněn jeden z těch hlavních dokumentů, který zobrazuje jeden ze závěrečných bodů naší časoprostorové iterace. Sedm sluncí se rozzáří nad svatou zemí v Izraeli a velký Izrael bude smeten v moři ohně. Bůh se stoupí na úpatí chrámové hory a v odškodnění národu židů udělí jim vlastnictví a vládu nad celou planetou. To znamená, že tenhle ten koncept, talmudický koncept, je odvozený právě z jedné vize, která má vztah k syndikátu. Proto je to tak komplikované na pochopení. Já se to snažím tak nuantně, opatrně vysvětlovat lidem, abych jim nerozbil jejich přesvědčení, jejich víru. Nechci rozbít někomu víru, protože víra je nejdůležitějším pohonným faktorem pro život člověka. To znamená, bez víry se nedá žít. Víra je to hlavní, co vás pohání kupředu. Kdokoliv vezme komukoliv víru, tak člověka zabije, odsoudí k smrti. Žádná vlastně entita nedokáže bez víry fungovat, nenajde sílu k pokračování své existence. Takže doufám, že se mi to povedlo v té knize a věřím, že takže ano, někdo to ocení, někdo to neocení, někdo bude rozčarován, někomu bude připadat, že se třeba dozví příliš mnoho informací ze souvislosti nacistického Německa, což je velmi důležité, protože nacistické Německo dalo základy Evropské unii a z toho, co založilo nacistické Německo, bude vybudována nová Evropa, do které všichni míříme. Problém je v tom, že ty nacisty už nepoznáte. Už nebudou mít na sobě SS-ácké uniformy. Budou mít saka, budou mít krásné úsměvy a budou se ohánět evropskými směrnicemi. No, ale to by bylo na jinou diskuzi, takže dáme prostor dalšímu kolejci. Tak prosím, jste ve vysílání, kočička už se přihlásila, tak teď jste na řadě vy, položte otázku. Dobrý večer, Jana z Děčína. Já mám jenom takovou technickou připomínku. Já jsem ohledně toho ulož.cz, pan Vítek říkal, kdy pak asi skončí. Je týden staré video na YouTube Petr Žantovský, Orwellovský svět kolem nás, 24.10. A tam právě řekl informaci, že ulož to do konce tohoto roku končí, čili dva měsíce ještě pojede max. Takže jsem jenom tohle chtěla říct. Nevím, odkud to má, ale... A to je oficiální informace. Já vám děkuju, Jano. Já se zeptám Petra, já mu napíšu a zeptám se ho, odkud on tu informaci má, protože jestli to má fakt z nějakých oficiálních zdrojů, tak to je masakr, jo, tohle. Je. Pro nás je to ráma, protože my tam chodíme hlavně na knížky, četveme filmy, ale knihy, dokumenty a to bude prostě všechno pryč. Jsou věci, které neseženete v antikvariátu nebo v knihu. Přesně tak. Děkujeme, Jano, za informace. Já Petrovi napíšu, zeptám se ho. Ano. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou. No vidíš to, Veka, tak to jsme vyvolali čerta z náhle. Tak to jsme vyvolali, no, džina, no, to jsme to prostě vyjel a to je síla, no, tak jako pokud je to pravda, tak to je zvláštní, ale to by snad mělo úplně zaplavit celý internet, ne? V Česku je taková převratná zpráva. Já nic nevidím, to by se o tom mluvilo, ne? No, já nevím, jestli to třeba myslel Petr Žantovský v nadsázce, že něco takového nastane. Možná jako nadsázka, jako, jo, nevím, že... No, ale přesně tak. Tak špatné, jasně. No, jako pokud byla nadsázka, tak... no, uvidíme, no. To by bylo jako velký, no. Rozhodně. No, tak máme dalšího posluchače, Petře, stihl to. Ano, jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer. Ak by som sa mohol spýtať trošičku do histórie,
zaujala ma jedna vec, čo sa týkalo dvoch známych Slovákov, mena Vecler Vrba, veľmi dobre známy. To, prečo utekli, ako im nedoverovala židovská rada v Žiline, potom ako utekali do Budapešti, až tam sa proste začali nejaké veci, že tam zastavili transporty do koncentrákov, to je jasné. Ale dočítal som sa niekde na nejakej internetovej stránke, že pán Rudolf Vrba, teda vlastným menom Rosenberg, ho 10 ročia ignoroval židovský štát a viedol s historikmi Izraela veľmi taký bolestivý spor, ktorý viedol až do konca života. Neviem, o čom bol ten spor, o čom sa teda stále ako sporili, a neviem sa nič o tom dozvedieť, nikde viac, nikde nie je o tom ani zmienka. Pravdepodobne to bol bolestivý spor asi teda pre neho. A ja som sa chcel opýtať pána Veka, či o tomto niečo vie, kde by som sa mohol o tom dozvedieť viac, ako tento človek, ktorý teda utekol v 44., ktorý dostal aj ocenenie od prezidenta slovenského, v čom tento spor bol a v čom tento spor viedol a prečo bol teda bolestivý tento spor. Či na to pán Veka niečo o tom vie. Ďakujem. Díky. Na dotaz. Já mám takový pocit, že pán mluvil, myslím, o... Protože třeba uvádět vždycky jako křestní jména. Myslím, že mluvil o Rudolfu Vrbovi. Rudolf Vrba. Ano, Rudolf Vrba, no, říkal. No. Tak já jsem přeslechl, protože to spojení jsem nějak nebylo kvalitní. Ale pokud mluvil o Rudolfu Vrbovi, tak teď já řeknu něco, co jako naštve ty kritiky, kteří kritizují tohleto, že já to vždycky na to takhle označuju, ale prosím vás, to by bylo na strašně dlouhou diskuzi. Jo, na to opravdu jako nemáme čas a vím, že teď všichni řeknou a on to nechce říct a na tady to, protože kdyby začal o tom mluvit, tak už nestihneme dalšího volajícího vůbec nikoho a museli bychom tady zůstat další hodinu a půl. Já bych to udělal asi možná jinak, že bych připravil nějaký článek. No, připravil bych článek a bude to asi lepší dát do článku, než abychom tady vlastně rozebírali takzvané Tisovo Slovensko a řekněme procesy, které probíhaly uvnitř. Protože, jak víte, po druhé světové válce Tisovo Slovensko bylo označováno, řekněme, tehdyž vítězným režimem Sověty, v podstatě za Slovensko, které bojovalo na straně nacistů, ale zároveň usilovalo o jakési národní sebeukotvení, což je jako důležité jako vzpomenout. Problém je v tom, že to nebylo národní sebeukotvení přímo Slováku, ale byla to emancipace slovenských Židů. A to je tak výbušné téma, tak aby jsme zase někomu nezbourali nějaké světonázory, protože bych strašně nechtěl, ani Slovák nechci brát prostě takzvaně víru, tak by to zasluhovalo daleko hlubší rozbor a na to, právě na to nemáme tady vůbec ani čas. Takže já bych pánovi řekl, nebo mu slíbím, že připravím na to článek a na Aeronetu tohleto proberu podstatnějším, podrobným způsobem. Opravdu se nezlobte, tady na to fakt není čas, protože bychom museli probrat jak Hlinku, Tisa, samozřejmě, že i problémy a procesy tehdy ještě zahynulého nebo zahynuvšího Štefánika, který zahynul při letecké nehodě. To jsou všechno souvislosti, které nakonec vyústily v ty procesy těsně před koncem války. To je důležité, jako tady říct, nebo už předeslat. Každopádně více, myslím si, že bude v tom článku, takže takhle bych to uzavřel. Jo? Tak se prosím vás nezlobte. Tak z tebe vysílání položit otázku. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě jednou, Černý z Kladna. Pane Veka, chtěl bych se strašně zeptat ještě, co se týče toho průšvihu, podle mě teda velkýho, co se týče Sergeje Šoigu, jako
versus vlastně Putin, protože tohleto není normální, jaký to může mít dalekosáhlé důsledky. To totiž tam z historického a vůbec z hlediska, je to není to dobrý prostě. A pak ještě teda, jestli takovou pod otázku, abych to teda stihnul, protože už se vlastně nedovolám moc krát a nemám na to čas, co říkáte na pana Ludvíka Součka, jen tak, mezi, kdyby se měl čas. Jo, děkuji. Jasně. Děkuji, naschledanou. Tak co se týče, já to vezmu zase pozadu, pozpátku, co se týče Ludvíka Součka, tak toho mám samozřejmě načteného. Já určitě doporučuji ty dvě jeho zásadní knihy, naprosto zásadní, které nesmí chybět v zásobě znalostí ze čtení takzvaných tlustých knih. A to jsou jeho dvě díla Tušení stínu a Tušení souvislosti. To jsou dvě knihy, které jsou naprostými bestsellery v systémech, řekněme, odhalování původu a pátrání po architektech na této planetě. Já konec konců z díla Ludvíka Součka vycházím v, řekněme, v těch úplně prvopočátečních, řekněme, konstelacích, těch myšlenkových, kde on zjevně nemohl tehdy koncem 70. a počátkem 80. let nemohl publikovat to, co by chtěl, ale myslím si, že to z těch jeho knih naprosto zjevně vyplývá. To je to důležité, to je to zásadní, si myslím. A takový ten asi ten etalon, řekněme, toho přístupu, řekněme, té vědecké báze, té báze historické a báze souvislosti, to je jednoznačně Ludvík Souček. Takže podtrhnout dvakrát a vyhledat literaturu a nastudovat. Jednoznačně doporučuji. No a co se týče generála Šojgu a vztahu s Kremlem a ty procesy, no ano, samozřejmě jsou velice nebezpečné. To, co tam předvedl Dmitrij Peskov jako mluvčí Kremlu, že vlastně následující den úplně negoval všechny výroky generálního štábu v čele s ministrem obrany, kteří den předtím odmítli jakoukoliv přítomnost amerických helikoptér, a oni tam mají nedaleko Idlibu rusové základnu, kde mají nainstalovaný systém S-400, nejmodernější ruský exportní systém. Víte, co to znamená? Jaký neskutečný signál to vysílá případným obchodním zákazníkům, že ruský systém S-400 je natolik s odpuštěním takovej šmejt, že nedokáže vidět ani 8 amerických helikoptér, které nedaleko od radaru provádějí operaci v Idlibu. Chápete? To znamená, že Peskov ohrozili exportní ambice ruského vojenského systému těmhle tím výrokem. A kvůli čemu? Kontrolní otázka, kvůli čemu? Aby poskytl alibi americkému prezidentovi, který je u moci díky podpoře chasidů a který podporuje Izrael. To znamená, ten výrok byl učiněný na ochranu zájmy Izraele. Protože právě Abu Bakr Bagdádí byl operátorem, nebo nebyl, on je stále odsunutý v Jordánsku podle informací. Takže je operátorem a plukovníkem izraelského Mosadu. To znamená ochrana a vytvoření alibi o údajném zabití tohoto šéfa Islámského státu, který ovšem znamená v konečném důsledku poplivání ruské armády, jednak že lhala, jednak že neříkala pravdu, a rovněž, že ruský protivzdušný systém S-400 neviděl vůbec nic. Protože podle amerických informací se toho zásahu účastnilo 8 amerických helikoptér, které údajně říkali, letěli přes celou Sýrii do Idlíbu. Přes celou Sýrii z Iráku letěli do Idlíbu. To znamená, přes celou Sýrii a ruské protivzdušné systémy je prý neviděl. Přitom ten systém S-400
deklaruje, že je schopný vidět i rakety s plochou dráhou letu a objekty, které kopírují terén do výšky až 5 metrů nad zem. To znamená, ten stroj může letět tak nízko, až 5 metrů nad zem. Všechno, co se pohybuje v této výšce a výše, tak systém S-400 vidí a registruje. No a co to znamená? No tak, co to výsledek po výroku Dmitrie Peskova v pondělí znamená, že buď teda lžou ruští generálové, to znamená, že viděli, ale řekli, že tam helikoptéry nebyly, anebo Rusové říkali pravdu, a Dmitrij Peskov zkrátka vytváří jenom alibi Izraelců. Jedno nebo druhé. No jenže problém je v tom, že obojí je katastrof. Pokud Rusové nemůžou říct, co tam viděli, to znamená, Peskov nemůže říct, co tam skutečně bylo, že tam nebylo nic, a říká, že tam byly helikoptéry a že dokonce i ruští vojáci viděli, tak v tom okamžiku on pomlouvá ruské generály, kteří to o den dříve dementovali. No já myslím, že kdokoliv, kdo má všech 5 pohromadě, tak musí mu dojít, že je to roztržka zase mezi generálním štábem a Kremlem, znovu, už po několikáté. No naposledy to bylo s tím sestřeleným Ilyushinem, teď je to tady znovu roztržka. A nevysílá to rozhodně dobrý signál. Já z toho nemám dobrý pocit. Protože potom se toho chytají i západní dezinformační média, která hned si neodpustila poznámku. A vidíte, a Rusové už otočili, už mluví pravdu. Hned jsem si přečetl na Washington Post druhý den. Kteří citovali Dmitrije Peskova, který usvědčil ze lži ruský generální štáb, bylo napsán. To je strašné. Chápet. Takhle mluvčí prezidenta ruského dehonestuje, diskredituje vlastní slovo vlastních generálů daná o den dřív. Já z toho nemám dobrý pocit, ale jak říkám, i Rusko potřebuje kádry, kteří mají národní kotvu a nemají na sobě zástěru a čepičku. To bych přál Rusku, aby jednou měli někoho, kdo bude takový, kdo bude splňovat tady ty parametry. Bez zástěry a bez čepce. Takže takhle bych to uzavřel. Jestli máme ještě jednoho volajícího, máme 2 minuty do 10, takže jestli bychom stihli ještě jedno, jestli tam bude někdo. Tak vy jste už jednou volal, tak povídejte rychlou otázku na závěr. Jo, tak rychle, vlastně pan VK, já jsem včera vzal položit otázku doplňující a pan VK mi vlastně odpověděl, úplně, dá se říct skvěle, víceméně ten problém, ten stěžení problém, tam vidím v tom, že je prostě zkrátka dobře ta armáda, když půjde proti. Jo, to je ten největší průser, který vidím. A není to teďko dobrý v situaci, když se to sere v Turecku, s proměnitím už končím a děkuju moc. Děkujeme, já jenom poprosím pro příští pořady, aby lidé, kteří se jednou dovolají, aby dali prostor dalším posluchačům a nevolali dvakrát nebo třikrát, protože potom nedostanou prostor i další lidé, kteří by se třeba chtěli dovolat a položit svůj dotaz a pak tady převládá třeba jenom jeden, dva lidé. Nedělá to dobrotu, protože nám potom píší lidé, že se nedovolali, že preferujeme několik posluchačů, kteří se opakovaně dovolávají, tak prosím položit příště jednu otázku nebo jakoukoliv otázku, 2, 3, to je jedno, ale prostě zavolat jednou a potom opakovaně třeba nechat si to na příště, protože my potom opravdu dostáváme četné stížnosti na tohle, na tento postup, takže to je jenom prosba na závěr, Vek, a povídej. Já k tomu dodám jenom to, že armáda samozřejmě nemůže jít, ruská armáda proti prezidentovi, to oni by se nikdy ani nedovolili. Ve chvíli, snad s výjimkou, že by armáda si usmyslela, že v moci v Kremlu je neschopný prezident, anebo prezident, který neslouží už zájmům Ruska, který je už tak, řekněme, nabořený, že chrání cizí zájmy než ruské zájmy, že by k tomu došlo. Ale v té pozici Vladimír Putin ještě zdaleka není. On chrání ruské zájmy velmi významně, velmi jasně.
Ten problém je právě v těch kritických okamžicích, které odhalují barvu. Jo? Kritické okamžiky. To znamená, v kritických okamžicích, jako jsou sestřelení ruských a prostě zahynutí ruských vojáků, tak v tom okamžiku, a kde jsou vlastně zapojeni Izraelci, jejich důstojníci, jejich vojáci, jejich stíhačky, anebo jejich tajní operátoři Mossad. Jakmile dojde k nějakému takovému kritickému momentu, jako že jsou operátoři Mossadu a Šembetu izraelského obklíčení v Idlíbu a má se rozhodnout, co s nimi, tak co se stane? Přijde z Moskvy Poval a ruská armáda musí vytvořit bezpečnostní koridor a musí nechat z Idlíbu odsunout několik tisícovek bojovníků Islámského státu, složených z izraelských operátorů tajných služeb a amerických, do bezpečí do Jordánska, do takzvané citadele. Takže jo, to v těch kritických situacích není dovoleno ruské armádě takzvaně dokončit tah na šachovnici. Není jim dovoleno dát šachmat Islámskému státu. A proč? No, protože, dámy a pánové, to by nebyl daný šach extrémistům a teroristům. Islámský stát je projektem Mossadu a CIA. To znamená, to by byl šachmat daný Izraeli a to není Kremlu dovoleno. Není to dovoleno těmi, kteří stojí v okolí Vladimira Putina. To znamená, oni, chasičtí, by to nikdy nedovolili. Aby ruský voják sáhl na, aby zastřelil izraelského operátora. Goj by zastřelil Žida. To nepřipadá v úvahu. Nebude nikdy dovoleno. Nikdy. A znovu, jak uzavírám, tím je to dané. Je to axiomatická pozice. Není dovoleno ruskému vojákovi zabít Žida, který je oblečený do hábitu Islámského státu. To je ta tragédie. No a tak to neslavně, tak to neoptimisticky bych asi zakončil dnešní povídání. Doufám, že příště to bude více optimistické. Za týden se opět uslyšíme od 19 nebo po 19. hodině. Já se opět budu těšit. No a loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Petře. No a samozřejmě se všemi našimi posluchači a čtenáři. Doufám, že se vám to dnes líbilo, že jste získali nějaké nové informace. No a pokud si najdete čas, tak i příští týden v pátek se opět uslyšíme. Pro tuto chvíli vám tedy přeji krásný. Dobrou noc. Já si myslím, že optimismus nebo pesimismus spíš bychom uvedli realismus a tím to končíme. Tak VK, moc ti děkuju, Petře, tobě také, milí posluchači, za váš poslech, že jste se k nám připojili a že se o nás třeba zmiňujete vašim přátelům, kteří si nás třeba také pustí a můžou naše pořady sdílet i na sociálních sítích, k čemu vás vybízíme a prosíme vás o to. A já vás jenom pozvu na příští týden velmi rychle, protože už čeká další studio na převzetí, nikoli moci, ale streamu. Tak vás pozvu na příští týden v pondělí ve středu 4. a 6. listopadu od 19 hodin, kdy budu vysílat velkou kauzu ohledně mezinárodního přesahu až do Kataru. Dozvíte se, jakým způsobem diplomaté jsou zapojeni do biznisu v rámci Kataru. A jednalo se tam o výstavbu velkého obchodního centra za 2,5 miliardy korun, které potom nevyšlo. Jeden český diplomat byl neprávem odsouzený a křivě odsouzený za to, že tuto zakázku nezrealizoval, ale všechno bylo úplně, ale úplně jinak. Jedná se o velkou kauzu, kterou na Svobodném vysílači budeme probírat a dostaneme se opravdu do souručenství politiky, diplomacie, biznisu a tak dále, a tak dále. Ta propojení tam budou velmi výživná. Takže to by bylo všechno pro tento pořad. Taky vám děkuji, mějte se krásně a příští pátek od 19 hodin jsme tady jako na koni a doufejme, že i bez poruch. Hezký večer a Petře, díky. Díky vám oběma, Vítku i VK. Díky všem, kteří jste volali, kteří jste poslouchali, kteří jste byli s námi. No a jak už řekl Vítek, budeme se těšit dál. Budeme předávat dál do studia, dáme si krátkou písničku od mikrofonu. Ze studia Midgard se teďko s vámi loučí kdo jiný než Petr Václav. Mějte krásný večer.